Tady nejprve si řekneme pár organizačních záležitostí kolem stuže a pak bychom hned přešli k tomu, na co jsme vás dneska pozvali, a to je k těm interkulturním výzvám environmentalistiky. Hrozně to název, ale vyrušila si to tady paní doktorka Pásková, tak vám to pak objasní, jak to vlastně je. Dobrý, naše panelisty budou vám představeni, Martina vám je potom představí. Já bych nejprve jenom řekl pár těch organizačních záležitostí stuže. V první řadě budeme mít memoriál Josefa Petry Vavrouškových 26. až 28.5. v Národním parku Podyjí, takže na to se budete moc hlásit. Teď vám přijde e-mail jako členům a jinak na www.stuž.cz bude jako to taky vyvěšený, takže můžete se tam jako když tak na to přihlásit. Je to vyjednaný tam, my budeme tam mít průvodce z Národního parku, vinej sklípek objednaný a tak podobně. No, jinak příště, vlastně přesně za měsíc 7. budeme mít valné shromáždění, kdy budeme volit zase na 2 roky naše předsednictvo a předsedu. Takže přijďte v hojné míře, to za prvé, za druhé bychom potřebovali od vás kandidáty předsednictva, zase na další 2 roky, jestli bychom mohli poprosit, abyste to posílali nejspíš naší tajemnici, paní inženýrce Vavrouškové, e-mailem ty návrhy. Mám taky připomenout, že by bylo dobré, aby naši členové zaplatili příspěvky, je možné zaplatit i tady, inženýrka Vavroušková je tamhle, se vám když tak zvedla ruku, takže tam ji máte. Součástí to nebude jenom nudné valné shromáždění, ale aby jsme nalákali vás na to, tak taky bude ohledně železnic v České republice a hlavně těch perspektiv. Má to na krku inženýr Jan Zeman a inženýr Tibor Schwarz. Takže to bude jako toho 7. asi tak na hodinku, hodinku a půl taky k tomu povídání. Co se týče dubnové besedy, tak to už připravujeme, respektive čekáme na to, až bude vlastně dopracován vládní materiál týkající se strategického rámce Česká republika 2030. Takže k tomu potom bychom měli v tom dubnu povídání, a nebo pokud to nebudou mít nějak ještě do té doby hotový, protože jako se to nějak posunuje trochu, tak bychom si dali indikátory udržitelného rozvoje, který vlastně jdou z OSN, a je to ta záležitost i agendy 2030 tomu indikátory. Jo? Takže to bude ta nejbližší, ta dubnová beseda. Pak máme ještě informaci k pražské skupině. Posledně jsme vás tady vyzvali. Přihlásilo se přece jenom pár našich členů, takže 14.2. 17 hodin bychom se sešli ve vinárně u Jiřího, to je v Štrosova ulice 4. Jo, takže kdo jste se přihlásili, já samozřejmě ty, co se přihlásili ještě, jako jim to oznámím e-mailem, ale pokud byste ještě někdo další měli zájem, máte možnost se účastnit této pražské skupiny. Takže to je ty organizační záležitosti a teď už je mojí milou povinností poprosit paní doktorku Martinu Páskovou, aby představila vám panel a abyste se dověděli, jak je to teda s těma interkulturními výzvama, ale alespoň v oblasti environmentalistiky. Děkuji teda za slovo, já bych začala takovým krátkým vstupem. Pro ty, co
zní anglicky, je to takzvaný refučení z odprchlící nebo vytlačených původních obyvatelích z jejich území za účelem vlastně ochrany přírody. Takže i takový typ vytlačených utrchlíků ze své půdy existuje. Přestože se o tom příliš mnoho nemluví, je to jedno z možných témat. Jeden z nejznámějších vlastně první národních parků vlastně na světě a i tam vlastně došlo k vytlačení původních obyvatel vlastně za účelem konzervace přírody. Tak, já tam si šíleně posunul, protože je to samozřejmě dlouhý. Zvuk asi neumí. Takže vysvětluje, že vlastně za účelem kácení a půdy, získávání půdy vlastně v zemědělství byly vytlačeny původní obyvatelé, ale za účelem vlastně vyhlášení těch chráněných území. A že žijou teď v takovýchto podmínkách nepostrčujících a nevhodných přírody. Takže se dostávají vlastně díky tomu do periferii těch velkých měst, kde žijí v těch slamech a velmi environmentálně nepříjemných podmínkách. A tady závěr. Kde vlastně vznikly první precedenci s tím, že vlastně byly uznány práva těch původních obyvatel vlastně na jejich půdu a to, aby všude ve svém původním habitatu. Že tady vlastně to první došlo k tomu precedentu, kde byla uznána ta jejich práva. Nějaká fakta na závěr, která jsou velice zajímavá. Že tady byly vytlačeny ze svých původních půd za účelem konzervace a že nikdy nebylo nasčítáno, kolik je to vlastně lidí, kteří byli takto vytlačeni za tímto účelem, ale že to přibližně 20 milionů lidí, což je dvě naše republiky. Že vlastně byli vytlačeni z těch míst, kde žili ta generace udržitelným způsobem ve spojení s přírodou. Tak.
tady tímto jsem chtěla trošku uvést to naše dnešní téma. Samozřejmě je to jen střípek z toho tématu. Sami jste asi měli možnost nahlédnout do té pozvánky a vidět, o čem to má být. Ten název samozřejmě není úplně český, jsem si toho vědomá, ale zase někdy takové ty násilné české překlady jsou taky trošku usměvné. Takže o čem? Já bych hrozně ráda se především řekla, o čem to nemá být a pak řeknu, o čem to má být. Samozřejmě v dnešní době téma uprchlíků a nelegální migrace, bezpečnostní otázky s tím spojené a další sociokulturní otázky, jak to rezonují velmi silně a řekla bych někdy, až se dostávají do extrémních pozic, tady je velmi zranitelná půda v tom smyslu, že samozřejmě pak přenášíme věci, které se týkají, řekněme, nějaké nelegální migrace a dokonce té ještě vymezené skupiny teroristů na daleko širší skupiny a vznikají trošku takové podivné fobie a předsudky. Já jsem se tomuhle tématu právě věnovat nechtěla, přestože naprosto souhlasím a jsem si vědoma toho, o jak extrémně závažné téma jde. Nicméně v kontextu tohoto tématu migrace do Evropy jako takové, a to nejenom díky konfliktům, válkám, ale konec konců spojené i s turismem a veškerou globalizací, která je evidentně mapa Evropy, prostě se etnicky měnit bude a mění a bude třeba měnit ve zvyšujícím tempu. A teď co to přinese? Samozřejmě spoustu věcí pro nás nebo pro Evropany a budoucí generace Evropanů velmi nepříjemné, na které se budeme muset nějak adaptovat. Ale na druhou stranu, já jsem se chtěla zaměřit na to, že jsou tady i věci, které třeba mohou být pozitivní na těchto změnách. Nebo že to pro nás může znamenat i jakýsi obrat nebo nějaké uvědomění. Otvírám tím také otázku, teď zapomeňme říkat na nelegální migraci jako takovou a ten terorismus třeba s tím spojený do značné míry, ale berme teďka tu otázku jiné kultury vůči evropské kultury, západní, východní. Westernizace je pojem, který samozřejmě v těchto kulturách, které fungují ještě nějaký neokolonialismus, je něco velmi citlivého. Takže já se ptám jednoduše na to, zdali mohou kultury těchto etnik nezápadních nám v době, kdy hledáme prostě řešení globálních problémů, které jsou všelijakého rázu, prostě environmentálního i sociálního, zmiňme třeba jenom změnu klimatu a s tím spojené otázky, které intenzivně řešíme, zdali něco je na kulturách těchto nezápadních etnik, čeho bychom se mohli nějak poučit a inspirovat. To je ta hlavní otázka, já jsem samozřejmě ty otázky trošku formulovala konkrétněji, ale mohou být daleko různorodější, můžou být jiné, může jich být daleko více. Zajímá mě to i z pohledu, jak si postavení se přírodním zdrojům, postoji těch etnik k jejich přírodním zdrojům, jak oni vnímají matku zemi, jak oni vnímají přírodu, jestli je to jenom opravdu jakýsi systém zdrojů, z kterých máme čerpat a dokonce čerpat pro své obohacení, protože o tom je do značné míry ekonomie, jak co nejvíce se obohatit z těch zdrojů, jak to co nejšikovněji udělat. Zdali ty jejich postoje nejsou něčem inspirativní, zdali některé techniky, které používají některé tradice pro generace přenášené, nechci to idealizovat, to samozřejmě jako neříkám, že se máme vrátit na stromy nebo idylicky dělat pastevectví, ale určitě jsou tam věci, které by nás mohly inspirovat. To pole otázek je velmi široké, já nechci ubírat čas panelistům, takže hrozně ráda bych představila naše čtyři vážené panelisty a vyzvala je v diskuzi, aby to skupně každý k tomuhle tématu se nějak vyjádřil. Tady hned vedle mě sedí známá osobnost Martin Bursík, nebudu říkat jeho tituly a jeho historii života, on sám vypíchne určitě to, co je nejdůležitější. Určitě jeho postoj k Nepálu si myslím a k Tibetu jako takovému a k těmhle humanistickým problémům vážit se vlastně k těmto etnikům a jejich vztahu k Číně a tak dále, určitě tam taky nějak budu rezonovat.
tady známý autor Bible udržitelného rozvoje. To nevím. Ale určitě ano, že pan Nováček, Pavel Nováček, pan docent. A pan docent Bůslav Binka, který se věnuje environmentálním studiím v Brně a myslím si, že jeho knihy a diskuze jsou velmi inspirativní a velmi netradiční. A samozřejmě člověk, který si myslím k tomuto tématu má nesmírně blízko a vlastně v těchto kulturách nebo etnikách, které jsem zmiňovala, nejenom, že měl čest pobývat dlouho, ale vlastně byl i přijat jako jeden příslušník kmene a ta pana Vyslav Zelený. Tak, já bych vás tedy teď prosila, možná v tomto pořadí, jak jsme se představili, zdali byste neřekli teda to svoje k tomu tématu. On začíná. Samozřejmě možný využít ty prezentace. Ne, prezentaci nemám. Jenom jestli je to slyšet, nebo jestli mám se... Ale... Aspoň na tebe bude vidět. Protože Martin tady zestrčená za tím pohledem. Ještě na začátku, my to nahráváme, nemáte doufám proti tomu nic, takže bude z toho video, jo? Pro vaši informaci a pokud budeme moci, tak i ty prezentace bychom publikovali. Možná, že je těžké začít, ale já tak zkusím to. Asi mě to, tohle, ten úvod mě přibavil pana faráře na Velikonoce, na vesnici, kam jezdím úplně od narození a pan farář se zeptal v kostele, jestli lidi věří ve vzkříšení Krista. Lidi byli tak spíš jako schopili hlavy a on říkal, je to moc, víte, jako to je příliš. A pak tam uvedl takový zajímavý příklad, jednak toho, jak vlastně příroda v zimě zdánlivě je mrtvá. Vlastně to působí na člověka, ale vlastně ze zkušeností víme, že na jaře se vše probudí. Ale je to vlastně jako těžko představitelné, pak uvedl jako nádherný příklad, takhle vytáhl z kapsy ubrousek a říkal, co se stane, když ten ubrousek přeložíme 100x, jako vzdálenost tím, který má troušku 0,1 mm. Když se to dáte doma na Excelu, tak se dostanete téměř na měsíce. A on na tom ukázal, že to je něco, co je vlastně nepředstavitelné, ale přitom je to jako tak se funguje, to je matematika, ale nedovedeme si to představit. Jak potom máme nějakým způsobem strávit vzkříšení Krista? A proč já tady vlastně jako uvádím tenhle podle mě velice dobrý příklad mimochodem polského faráře na Vlašimsku, tak je to proto, že pro mě jako ten výkop první je těžký v tom, že ty otázky, tak jak si Martina položila, jsou vlastně hodně idealisticky jako položeny. Sami, alespoň pro mě, já se vlastně jako považuji hodně za idealistu. A teď se to ve mně nějakým způsobem vyrovnává tu určitou racionalitu, kterou je dána exaktním vzděláním přírodními vědami. A teď si prostě představuji tu pozici toho uprchlíka, který klimatického uprchlíka, k tomu se asi dostanu, k tomu budu krátce, chtěl bych rád, který přijde do úplně nové země a nakolik vlastně cítí vůbec nějakou vnitřní sílu, legitimitu k tomu, aby ovlivňoval a měnil kulturní vzorce, tradice té země. Vlastně ta psychologie uprchlíka je úplně odlišná, že on má velikánské problémy se přizpůsobit tomu prostředí a najít v tom prostředí vlastní místo. To znamená, že ty otázky tak, jak jsou položeny, skutečně působí až tak idealisticky, že mě to připomnělo toho pana faráře z kostela v Postupicích. Ale já si myslím, že abychom si takovéhle otázky začali klást, a je správné si je pokládat a vlastně hledat na těch jiných kulturách to pozitivní. Druhý příklad. Přijeli jsme loňský rok, z Indie, kde jsme byli přát za občany České republiky Dalai Lámovi a přivezli jsme mu dárek. Přijeli jsme zpátky do Čech a s dcerou, tehdy 6letou, jsme se vydali na nákup na újezd. A nejenom říkám, Noemi, něco je tady jiného, něco je odlišného, to je Indie. A takhle jsme jako vedli takovou debatu na chodníku a dobrali jsme se k tomu, že se lidé neusmíjí. A že vlastně v té Indii
většina těch lidí pro nás úplně pod hranicí bídy ve velmi různých podmínkách. Ta zkušenost naší rodiny je taková, že když člověk vyhledá ten oční kontakt, když vlastně jako projeví zájem o tom člověka, tak ty lidi dělají nějakou usměvost a reagují. A že nám to tady vlastně chybí. Čili určitě je mnoho věcí, které jako si můžeme těch jiných kultur vzít a sice kamenecky by nám prospěly a třeba by trochu nabourali ten náš vzorec konzumního způsobu života a tu dnešní nespokojenost, které žijeme. Ale myslím si, že první moment by mělo být, že vlastně obavy, které mám, jsou, že nás to zaskočí, že bychom se vlastně měli na tu situaci připravit. Abychom z ní potom mohli v nějakém klidu, bez paniky, bez politického zneužití, tak jak jsi to tady uvedla, vymezla jsi naší debatu, abychom prostě nemluvili o tom, čím se tak efektivně straší. My jsme rok žili v Londýně a zažili jsme kampaň okolo Brexitu, zažili jsme Nigel Farage, včetně jeho billboardu, kde vzal vlastně fotku uprchlíků, změnil retoriku k tomu, že se jedná o imigranty do Británie. Ta šablona té fotografie se rovnala fotografii, kterou použil Goebbels pro propagandě nacistické. Byl to jeden z těch momentů té kampaně. Tak to si dobře vymezila, že o tom mluvit nebudem. No, já si myslím, že mě zaujalo na tom zadání to, že se to adresovala Evropě. Vlastně jako jak, jestli Evropa jako má se vlastně jako obávat, počítat s klimatickými uprchlíky vedle těch dalších skupin, bez pochyby, zcela jistě, vlastně jako různé modely, studie, naposledy já jsem četl někdy v loňském roce, byla publikovaná ve Springu studie, která ukazovala, že vlastně obyvatelé středního východu a severní Afriky, ty modely ukazují, že v těch letních měsících, kde se teplota dosahuje 43 stupňů Celsia, takže v polovině tohoto století ty modely ukazují zhruba 46 stupňů a na konci století 50 stupňů Celsia. Tak to víme, že to je prostě teplota, které není možné vlastně existovat. A že prostě to povede k tomu. Myslím, že to, co je dobré si uvědomit, že prostě Evropa je ráj stability. Jako z pohledu vlastně těch okolních zemí, o tom není pochyb. Přitom všem, jak prostě na pohled na Evropu se díváme, je to ráj stability, který vlastně v tomhle bude velice atraktivní a už teď vlastně zažíváme nějakých nějakých bylo asi 1,3 milionů utečenců, z toho 800 tisíc se zakotvilo v Německu, čili v Německu už je to zhruba 1% populace během roku. Jinak evropsky to vyznané není, to jsou jako desetiny procent populace Evropy, to je něco, co Evropa třeba v době balkánské krize a vlastně to též dokázala Evropa bez nějakých velkých emocí absorbovat. Akceptovat. Dokonce je zajímavé podle mě, že i vlastně občané České republiky tohle jak si vzali, vůbec to nebylo nějakým politickým tématem. Jo. To si myslím, že je také zajímavé tohle. A teď si myslím, že to, co je před námi, je jinak vůbec jako vydefinovat ten pojem klimatického utečence. Řada neziskových organizací hlavně v zahraničí na tohle pracuje, protože vlastně na tyhle lidi se nevztahuje mezinárodní právo. A oni vlastně to jako není dosud uznaná kategorie. A přitom ale už je zřejmé, že třeba utečenci ze Sýrie, že jedním z aspektů, ono se tomu někdy říká takový jako multiplikační faktor, riziko, jedním z těch aspektů byla klimatická změna. Totiž, že tam vlastně jako lidé z vesnic v důsledku dlouhotrvajícího sucha šli do měst, a ten přetlak ve městech byl jedním z faktorů, který vedl v roce 2011 k tomu, co se v Sýrii odehrálo. Nebo podobný příklad jsou třeba dlouhotrvající sucha v Rusku, kdy Rusko nedostatku obilí vlastně přijalo restrikce na export obilí a to se projevilo v severní Africe, která je největším odbytištěm vlastně importu obilí a vlastně stoupla cena chleba a prostě vedlo to k tomu. Byl to jeden z faktorů, který vedl k tomu tlaku, že lidé se seberou vlastně a utíkají odsud pryč. Já jsem zaznamenal vlastně, než před konferencí v Paříži, že tohle téma těch klimatických uprchlíků bylo docela jako rezonovalo. Zmiňoval to John Kerry,
zmiňoval to Juncker, zmiňovali to další a bylo to použito jako tlak na to, že je potřebné učinit globální dohodu, jinak může Evropa být vlastně vystavená nikoli statisícům, ale milionům, netroufli si říct desítka milionů nebo desítky milionů lidí, kteří do Evropy přijdou. A v ten moment tahle argumentace se vlastně objevila. A podle UNHCR, podle Spojených národů, vlastně ze 65 milionů uprchlíků v roce 2015, sledují ten pohyb po celém světě, 27 bylo v důsledku klimatické změny. Tak se na to podívejte. Oni se liší ty statistiky, když se na to díváte. Ale je to, řekněme, necelá polovina, 40% jsou vlastně lidé, kteří jsou vytlačeni v důsledku nějakých přírodních změn. A ještě vlastně, když jdeme dál do jemnějšího měřítka, tak se ukazuje, že řekněme nějaká desetina, pětina z toho jsou zemětřesení, něco, co je jako neodvratitelné, ale zbytek už souvisí s klimatickou změnou. Já bych chtěl příliš dlouhý v tom úvodu, teď otázka je, jak na to odpovědět. Já jsem teď relativně nedávno jsem se stal jedním z, vlastně mě přijali do takové sady expertů, organizace, která je zřízená spolkovou vládou Německo, a je zaměřena rozvojovou pomoc. Mě vlastně jako velice zaujalo, já z něho neznal, že více než 15 000 lidí pracuje po celém světě a mají řadu rozvojových projektů jenom vlastně v minulých dvou týdnech. Já jsem byl v Gruzii, pak jsem byl na Jamajce a téma bylo klima, téma byly adaptace klimatu, mitigace. Pro mě je to velice zajímavá zkušenost, najednou vlastně i pro mě, najednou jako vyskakuji z toho kontextu tady našeho evropského a vlastně poznávám, jakým způsobem tyhle jako jiné kultury pracují s tím tématem ochrana klimatu, jak mitigace, tak adaptace. A myslím si, že tam je jako velice důležité to, že se podařila Pařížská dohoda a že se vlastně podařilo dohodnout a potvrdit tu dohodu už před dohodou z Cancúnu na tom, že jdou peníze do Zeleného klimatického fondu. Možná jste zaznamenali, že Barack Obama, já několik dní před tím, než opustil funkci prezidenta, tam poslal dalších půl miliardy dolarů a vlastně jako splnil ten závazek. A mělo by tam být, v roce 2020 by tam mělo být 100 miliard dolarů ročně. A ten fond se skutečně plně začíná fungovat. A o tomhle vím, kde je tedy součást té práce, kterou vlastně já dělám. Pomoc těmhle zemím, aby připravili projekty, které budou způsobilé k tomu, aby dokázali čerpat tyhle finanční prostředky na adaptace a mitigace. A pak se dostáváme k zemím, jako je Tuvalu, kde nejvyšší bod je 5 metrů nad hladinou moře a kde už pětina lidí se odstěhovala a hledá místa k použití někde jinde a tak dále. A nechtěl bych to prodlužovat, tak já si myslím, že tyto otázky jsou položeny velice zajímavé a dobře, ale podle mě jako předpokladem, abychom si vůbec dokázali pod tím tlakem, který přijde, a není o tom pochyb, protože jsme rájem stability, abychom dokázali tyhle otázky si vůbec pokládat, tak je důležité, abychom nebyli v panice a abychom byli připraveni na to, co přijde. Děkuji. Tak, já jsem asi další. Konec konců Česká republika je vnímána jako jedna z, myslím, šestá nejbezpečnější země na světě, takže nám to i hodně pomáhá konec konců i v cestovním ruchu, mimo jiné. Ale to, co jsi říkal s tím podhoubím vlastně těch řekněme, klimatických utečenců, tam, myslím, konec konců, kdo četl Jareda, ten jeho velký spis vlastně o těch důvodech hledání pěti hlavních důvodů kolapsu velkých civilizací, tak tam je zřejmé, že vlastně sice to byly různé zájmy, boje, občanské války, ale že zatím byly dost často právě velký sucha nebo jiné environmentální problémy. Takže právě to vymezení bude strašně těžké, kde už je to sociální konflikt způsobený klimatickou změnou a kde je to přímá klimatická změna. Dobře. Děkuji za pozvání, dobré odpoledne. Moje jméno je Pavel Nováček, Martina tam omylem uvedla profesor, jenom aby mě někdo neřekl, že si tady přivlastňuji tituly, které mě nepatří. To zadání, jak já jsem se dostal jenom vlastně k tomu hlavnímu, takže tam je globální konflikty, lokální souvislosti, takže já jsem si připravil takovou prezentaci kratičkou na nějaký obecnější postřehy a snad to bude pro vás aspoň trošičku zajímavý a potom se třeba dostaneme k tomu
konkrétnějšímu, co nakonec už začal Martin a potom Jouč Vinka a pan Myslav Zalino, tam třeba budou mluvit zasvěcený. Já, to je jediný obrázek z jakousi definicí. Já chci zmínit jenom pár nějakých takových jakoby megatrendů. Na tom slově megatrendy si udělal jméno Joey Nesbitt, Američan. Jsou to vlastně významné rozsáhlé změny vývoje, které mohou změnit společnost na oblastech. A mají ten problém, že můžou vytvářet silné protichůdné trendy, které se mohou vzájemně ovlivňovat. A jenom pár, rozhodně bez nároku na nějakou úplnost, pár si jich velmi stručně ukážeme a třeba to v něčem pro nás může být inspirativní. My bychom se určitě mohli bavit o klimatických změnách a Martin to nečal. Ale myslím si, že s klimatickými změnami hodně souvisí taky ropný zlom, neříkám vyčerpání ropy, ale ropný zlom, to znamená, že ropy nebude dostatek, poptávka bude výrazně převyšovat nabídku a my nebudeme schopni tu poptávku uspokojit. Z toho pramení si nedostatek energie a vlastně zvyšující se cena energie. Samozřejmě pokud dostatečně nerozvíjeme nějaký alternativní zdroje, to je příběh s otevřeným koncem. Pokud by se nám zvýšila výrazně cena energií, tak se asi můžeme obávat především v rozvojových zemích dalšího velkého trendu, a sice nedostatku potravin vyplývajícího z nedostatku energie. Na jednu stranu si můžete říct, co to tady povídá, vždyť ve Spojených státech se ročně vyhazují potraviny asi za 100 miliard dolarů. Evropská unie si myslím, že na tom bude plus minus podobně. Jo, nemám to číslo, ale asi se nebudeme zásadně lišit. Na druhou stranu asi všichni víme, že produkce potravin dnes ve světě je hodně dotovaná fosilními palivy a my vlastně do toho systému dáváme podstatně více energie, než získáme. Takže my sice sklízíme 6 tun pšenice z hektaru a krávy dojí nevím kolik, 10-14 litrů denně, nebo ne, to je jedno kolik, ale vlastně celkově jsme 5x až 10x jakoby ztrátový, dodáváme 5x až 10x více energie ve formě fosilních paliv, než získáme ve formě potravy. Ve chvíli, kdy energie bude drahá, tak potraviny budou drahé a případně bude nedostatek a to může být velmi závažný především rozvojových zemí. To může kromě mnoha jiných faktorů spustit poměrně výraznou migraci a mohli bychom se jistě bavit o klimatických migrantech a environmentálních migrantech a válečných migrantech a ekonomických migrantech, ale prostě jo, bude to asi další významný trend a možná i jak tady Martin odvážně říkal, až 10 milionů osob, tak nevím, kolik do Evropy přijde lidí, ale rozhodně bych chtělo přijít možná i více než ty desítky milionů. Ještě se k tomu vrátím. Jedna z důležitých věcí, samozřejmě tyto faktory se mohou vzájemně kumulovat, synergicky posilovat a mohli bychom k ním přidávat další, já to nebudu ani číst, to není podstatný si tady vyjmenovávat různé problémy, ale jedna věc, na které mě celkem záleží a neříkám nic objevného, zase asi to vesně znáte nebo dost se o tom píše mluví, ale obávám se, že můžeme čelit tomu problému, že kdybychom tyto problémy mohli řešit jeden po druhém postupně, tak možná budeme mít odhodlání a sílu se s nimi vyrovnat. Ale oni také můžou působit v jednom časovém okamžiku synergicky, kumulativně. Tomu se vlastně říká efekt dokonalé bouře. Je to něco, jako když nad Atlantikem se vám střetnou 3 atmosférické fronty, stane se to třeba jednou za 100 let, ale vytvoří jakoby dokonalou bouři, kterou prakticky žádná loď neprobuje. Jo, tak to si myslím, že je dobrý aspoň trošku o tom přemýšlet, že ty jednotlivé výzvy nemusí působit teda samostatně a my možná nebudeme mít možnost je řešit jenom jednu po druhé, ale bude to jinak. Tak tady netřeba se u toho zastavovat, jenom zase asi řada z vás notoricky zná, jak si člověk dokáže krásné věci a také špatné věci. Nechci mluvit jenom o těch špatných, snad se mě podaří nebýt jenom depresivní, ale neodpustil jsem si tam dát ten slavný obrázek Aralského jezera, kdy během nějakých, já nevím, 19 let jsme 4. největší jezero na světě proměnili k 21. poušť, největší poušť na světě. Jo, takže člověk prostě dokáže dobré věci, ale často i se nám soudruzí něco vymkne z rukou. Zase někteří možná znáte, ale fosilní paliva, na kterých je vlastně z 85% založena dnešní globální energetická spotřeba, tak se vytvářela samozřejmě na různých místech, v různých časových obdobích, ale 500 milionů let od prvohor.
neříkám, že pořád, ale za různých období přírody v různých místech, ale 500 milionů let. My tyto fosilní paliva vyčerpáváme za 300 nebo 400 let. A je to úplně jedno, jestli to bude 250 let nebo 350 let, prostě vytváříte jakousi energetickou jehlu. Někteří zase tomu říkají z nadsázku energetický mejdan. A víte, že po pořádném mejdanu z pravidla přichází kocovina. Myslím si, že jsme v situaci, kdybychom si měli uvědomit, že pokud chceme, aby ta kocovina nebyla nějaká zdrcující, tak už dneska bych měli vymýšlet tady, jak reagovat na to, až třeba jednou těch fosilních paliv nebudeme mít dostatek, anebo jejich vedlejší účinky budou tak drsný, že třeba už ani nebudeme chtít užívat. Ale zatím se zdá, že ve světě k tomu nemáme odhodlání. Toto by bylo na dlouhé povídání, nebudu dlouze povídat, ale jenom v roce 2004 firma Shell, to znamená tvrdá, zisková, ropná společnost, která se s tím moc nemaže, žádný Greenpeace, tak si udělal takový výhled do roku 2060, jak je globálně budeme uspokojovat energetické potřeby. A je celkem zajímavý, že můžete si všimnout, že oni taky, když si vezmete to oil, tu tmavě zelenou, tak vlastně vidíte, že někdy kolem roku 2030-2035 počítají s ropným zlomem. To znamená, že ta tloušťka té čáry se začíná stabilizovat a potom snižovat. Prostě oni říkají, jak si nebudeme mít dostatek ropy, musíme to nahrazovat fosilní paliva postupnějším jiným. A možná vás překvapí, že oni říkají, netvrdím, že mají pravdu, ale říkají firma Shell, v roce 2060 svět bude energii získávat, řekněme, z nějakých 45-40% z obnovitelných zdrojů. Mě zaujímalo, že to je vlastně mnohem odvážnější odhad, než se objevuje například v energetické koncepci České republiky. Jo, že Šalka vlastně počítá s mnohem odvážný, nebo ještě tak Martin, možná opravdu, jak je to v energetické koncepci, a jestli nám bylo nějakých 21-25%. A potom jenom takový zajímavý, že i ta firma Shell říká, my vlastně, pokud to vidíte někteří, tak nahoře surprise, to není energetický zdroj, to znamená překvapení. Oni říkají, my vlastně potřebujeme nějaký pozitivní překvapení, nějaký zdroj, o kterém zatím nevíme a na který přijdeme. Jinak jsme v problému. Tak o potravinové bezpečnosti jsme se bavili a už jsem téměř na konci, ale co možná se trošku přiblížuje k tomu, co naznačovala Martina, případně Martin, je otázka, jestli jedním megatrendem taky nebude úpadek bohaté Evropy. Nevím. Nikdo neví, aby to nevypadalo jenom depresivně, tak je fakt, že před 500 lety na Evropu by si nikdo nevsadil. Kdybyste se podívali na Evropu před 500 lety, tak to byla jednotlivá panství nějakých rozhádaných feudálů, kteří spolu válčili. A myslím si, že byste vsadili na Osmanskou říši nebo na Čínu nebo na něco takového. Asi ne na nás. Jo, najednou ten vývoj šel úplně jinak, než jsme si představili. Takže já nechci říct, že Evropu čeká jenom strádání, ale na druhou stranu pár takových věcí, které by nás měly přinejmenším varovat. Zase nic, co by vás překvapilo, ale máme málo dětí, nejsme schopni udržet prostou reprodukci. Psycholog Jeroným Klímeš říká, mi se to moc líbí, dítě to je projekt na čtvrt století. A v dnešní době velkých výzev a příležitostí málo kdo je ochoten to podstoupit, se zavázat k projektu na čtvrt století. Jo, že to dítě budete vychovávat, živit a tak dále. Stárnoucí populace, rozpadající se rodina, zhoršující se fyzická odolnost, nárůst neplodnosti. Ta zhoršující se fyzická odolnost, kdysi už je to sice hudba minulosti, ale sociolog generál Rašek měl k dispozici data z několika posledních ročníků odvodu branců, když se ještě odváděli mladí muži, někdy snad do roku 2000 plus minus. A on říkal, já jsem viděl, jak se vlastně ta fyzická odolnost nesmírně zhoršuje. V posledním odvodu 50% mladých mužů nebylo schopno sloužit jaksi v kategorii A bez omezení. A ten generál Rašek říká, já jsem rád, že už se to nedělá, já už ty čísla ani nechci znát, teď to dále se vyvíjí. Další věc, teď samozřejmě zase trošičku, berte to v uvozovkách, ale řekli jsme se křesťanství, jistě, že je to zobecňující výrok. Jo? Ale řekněme, že jak po 2000 let Evropa, nebo skoro 2000 let měla přece nějakou vizi, ideu, tak se jí zřekla, a víte, že teď čím dál více voláme teda po něčem, co by nás vlastně sjednotilo, nebo za co stojí žít, a případně dokonce i umírat, když to bude jaksi nezbytný. No a poslední, co jsem si tady poznamenal, nároková mentalita pramenící ze štědrého sociálního zajištění, které se týká jak nás Evropanů, tak případně příchozí.
Já tady to jsem vítal z knížky Jeremyho Rifkina Evropský sen. On mluví teda o Americe, ale podle mě se to stejně týká i Evropy. Že americký sen býval to, že ať jsou Žid nebo Polák, nebo Ir, nebo Černoch, nebo Latinoameričan, nebo Aziat, mám právo přijít do Ameriky a pokusit se o svůj sen, pokusit se o své štěstí. A on říká, bohužel jsme to začali zaměňovat, právo pokusit se o své štěstí za právo na štěstí. A začala se rodit národová mentalita. Myslím si, že to je stejně velký nebezpečí pro nás, Evropany, a také pro příchozí. Vůbec netvrdím, jsou to všichni, ale rozhodně dost lidí, kteří k nám přichází a snaží se jich přijít, tak bohužel přichází s nárokovou mentalitou. Jo, ne, mám právo pokusit se o své štěstí, ale dejte mu, já přece mám právo na úspěch na štěstí. Takže tam, kde vzniká uvolněný prostor, tak toto váku má tendenci se zaplnit způsobem, který se nám třeba nemusí líbit a nemusí to být teda jenom takovýto příklad, ale přece jenom jedna zase věc, které bychom se možná mohli dotknout a věc, na kterou nemám odpověď a klidně mě to nějak vyvraťte nebo dokumentujte, ale jeden problém je to, že Evropa má velmi blízko svých břehů Afriku a je spojená vlastně s Ázií, protože Evropa je jakýsi polostrov Ázie, výběžek Ázie. Na rozdíl třeba od Ameriky, která má z jedné strany Atlantik, z druhé Tichý oceán, ze severu Kanadu, jenom z jihu je to, řekněme, problém, jenom mexická hranice Peru. Když se podíváte na severní Afriku, případně na Blízký východ, tak je tam poměrně hodně zhroucených nebo téměř zhroucených států. A jeden údaj, který si myslím, že je varující a my si asi nic neuděláme a prostě nemám odpovědět, ten, že dnes v Africe žije zhruba 980 milionů lidí, řekněme 1 miliarda. Pokud se trendy nezmění, oni se třeba změní, ale pokud se trendy nezmění, tak do roku 2100 v Africe by za současných trendů žili 4 miliardy obyvatel. Jo, což si troufám odhadnout, že prostě Afrika 4 miliardy neuživí. Tam má problém uživit dneska miliardu lidí a mohli bychom se bavit o různých... No, prostě, jo, to je pro mě otázka, na kterou třeba vůbec nemám ani náznak, nápad na odpověď. A poslední věc, to už je myslím úplně poslední obrázek a dám vám pokoj, teda aspoň v rámci tohoto úvodu, je, že jaksi budoucnost už není co bývalé, to je výrok esejisty francouzského Paula Valéryho, my se to moc líbí, my si vždycky představujeme nějakou budoucnost, je to naprosto správně, správně bychom se snažili předpovídat. A nakonec třeba ve škole, pokud se tady někdo učíte na základní nebo střední škole, si myslím, že by nebylo špatný říct třeba dětem, vám je dneska 15-20 let, za 25 let budete řídit tuto společnost. Zkuste si představit, do jaké budoucnosti směřujete a jak ji chcete ovlivnit. Před 40 lety nebylo všechno to, o čem se tady, já to ani nebudu přečítat, ale prostě vidíte, že ta budoucnost z roku, řekněme, 1970 se vyvíjela asi podstatně, jak jsme si uměli představit. A zase jsme tady a nějak prostě jdeme do nejisté budoucnosti, ale je asi dobré, byť se nám nikdy nepodaří budoucnost předpovědět, tak oni aspoň uvažovat, byť bude mít celou řadu takových uvozovkách nahodilostí nebo černých hlavů, chtěl říkat, ale jo, které předpovíme, ale asi nám zbývá, než se snažit, protože to jsem rád, že teda zkuška uspořádala tento seminář, kdy už všichni nic nevyřešíme, ale přesto to asi svůj smysl má tady ty debaty. Tak děkuju. Tak, já tady mám problém s tím, že chtěl taky ty lidé za stolem viděli, co to kreslí, tak já si takhle přetáhnu. A jak Martin Bursík tady říkal... Můžete si říct, co mi kde říkal svoji zkušenost faráře, tak já taky přihodím jednu svoji a budu tím varovat sám před sebou, s kterými faráře se přátelím já. Tak já mám velmi dobrého kamaráda, faráře Přeclavy, evangelíka, a jemu posílali formulář, kolik lidí přišlo do kostela, kolik oslovil mimo kostel. A byl to formulář asi o 50 položkách, a když mu přišel po třetí, tak ho vzal a do každé té kolonky vyplnil 666, a nakonec napsal, a takhle se dívám na vztah matematiky a víry a poslal jim to zpátky. Tak to jsou moji přátelé faráři. A já se k ním ještě potom dostanu v té druhé části přednášky. Já jsem se na ty otázky, které byly v tom úvodním slajdu, podíval trošku jinak a pokusím se
tady prezentovat nějaké výsledky výzkumu, které proběhly na naší katedře. Jednak to bude vlastně třetí desetiletí výzkumu paní profesorky Liprové. Ostatně teď vychází knížka, která se jmenuje Věrný a rozumný. Kapitoly o ekologické zpozdilosti moc doporučuji. Zajímavé čtení. A zejména ale potom skupin na naší katedře, které dělali výzkumy, reprezentativní výzkumy české veřejnosti a její pohledu na životní prostředí, na občanskou angažovanost a tak dále. Třeba Honza Krajhanzel, Honza Urban, Tomáš Chabada a další. Tak já jsem si je vycucal a pokusím se tady udělat nějaký výcuc z toho, k čemu dospěli. Tak první, ukážu nějaký koncept, který potom budu velkou část toho mého povídání kritizovat, ale považuji za důležité ho ukázat. Tak zdálo by se, že ta česká společnost je nějakým způsobem docela rozdělená, že prostě existuje nějaká čára, která tu společnost docela ostře dělí. A pokud se podíváme třeba na vztah k uprchlíkům, tak tam to rozdělení poměrně vidíme. Já teď budu říkat, že to je třeba půl na půl, ale tak to není a dostanu se k tomu. A když se podíváme na vztah k environmentálním otázkám, tak se zdá, že ta společnost je taky rozdělená docela. A dokonce se zdá, že vytváří dvě podmnožiny, které jsou si velmi podobné. Že lidé, kteří se dívají na životní prostředí jako na něco, co je potřeba chránit, je tam nějaká forma soucitu s přírodou, empatie vůči přírodě nebo přírodním entitám, tak je potom druhá půlka, která spíš to cítí jako něco, co je dráždí, jo? Chybí tam ta empatie. A u těch uprchlíků jsme si řekli, a tam je to velmi podobné, jakási empatie k těm, co trpí, a jakási naopak rozčilenost, taková nechuť, dokonce jakýsi odpor, pocitovat jakýsi emoční odpor, a zdálo by se, že ta společnost je teda v těch environmentálních a uprchlických otázkách takto rozdělena, a dokonce bychom si řekli, a vlastně to, ta dělící linie by mohla být ta schopnost empatie, schopnost soucitu, vycházeli bychom z toho moc hezky, a bylo by to takový hezký obrázek. A já teď ten obrázek začnu mírně problematizovat na základě těch zjištění, ke kterým kolegové dospěli. První zajímavá věc je, že v těch environmentálních otázkách ta společnost je rozdělena poměrně spojitě. Že od těch velmi radikálních environmentalistů, od takových těch hodně sítě zelených, až k těm jemně zeleným, je to velmi spojité. Ta druhá půlka už je méně spojitá, ale přesto tam ta spojitost, ta míra toho rozčilení z toho, že jsou environmentální problémy, je taky docela spojitá. Takže je tam jakási taková čára, kde když, ať už jste skoro kdekoliv, tak v blízkosti sebe najdete lidi, kteří mají podobné názory. Je to prostě spojité. Když se podíváte na otázku uprchlíků, tak se zdá, že nám tu společnost dělí jinak. Zejména na této straně vlastně jakoby mizí to, co je směrem ke středu. A tady se naopak jakoby schromažďuje většina těch odpůrců vůči uprchlictví, je hodně jakoby vyodstředěna. Že vlastně jakoby nám tady chybí, vlastně na obou stranách tady je to potom trošku jinak, ale chybí nám tam jakoby střed, což je velký rozdíl oproti těm environmentálním otázkám. A já se k tomu dostanu v té druhé části toho svého povídání. Tato situace většinou vede k tomu, že se zapojují ty části naší mysli nebo naší psychiky, které právě nemají tu reflexní a racionální schopnost zvažování. Já se k tomu dostanu. Tak to je první důležitý rozdíl. Další důležitý rozdíl je ve skupinách, které tady tomu dělení neodpovídají. Já řeknu třeba jednu nebo dvě, když tak se k tomu můžeme v diskuzi vrátit. Jsou to skupiny, které by nás měly zajímat, protože vlastně neodpovídají tomu ideálnímu rozdělení, tak jak jsme si ho na začátku načetli. První skupina, když se budeme dívat na lidi, jaksi občansky aktivní, občansky angažované, tak by nám to vycházelo, že budou hodně v té pozitivní části, a tak úplně to není pravda. Je třeba skupina, která má velké proenvironmentální cítění a zároveň je výrazně protiuprchlická. Jsou to lidé,
abych se nikoho nedotknul, ale když pocházím z pracoviště paní profesorky Librové, tak se nikoho ani dotknout nemůžu. Teď to zazní. Ženy 45+, s velkým vztahem k ochraně zvířat, konkrétních jednotlivých zvířat, vykazují zároveň vlastně zrcadlově vztah k uprchlíkům spíš kritický, jakoby bojácný a odpor. A je to tam velmi silně v tom dané. Když se podíváme na anti-environmentalisty a environmentalisty, tak to, co je zajímavé, že tady na té straně environmentalisté, to znamená, že lidé, kterým záleží na ochraně životního prostředí a přírody, tak jsou vlastně spíše aktivní. A ta aktivita se příliš nemění, spíš se jakoby mění jakoby způsob vyjádření té aktivity, nebo způsob té aktivity. Jo, že tady máme nějaké způsoby, tady máme jiné, ale ty lidé jsou aktivní. To tady příliš není. Tady máme potom segment těch anti-environmentalistů, kteří jsou velmi aktivní, na té druhé straně takový odpůrci velmi silní. Ale tady to je daleko méně, tady jsou spíš neaktivní lidé. Jo? Takže zase tento rozdíl. A teď bych udělal docela důležitou odbočku. Omlouvám se za ní. Teď ještě si budete chvilku myslet, že jsem šílenec a možná jsem, ale snad nejsem. Ale považuji to za důležité, abychom se dostali k tomu, co chci ještě říct. Já si myslím, že existují cosi jako démoni. Jo? Nebojte se, nevěřím v démoni. Je to jakoby specifický výraz něco. A zkusím to přiblížit na svém vlastním osobu nebo na své vlastní zkušenosti. Mně se v roce 1987 stalo, že za mnou přišla maminka, bylo mi 15 let, a říkala, Bohuši, pojď rychle se mnou, já ti musím něco říct. A dovedla mě do obýváku a tam prostě velmi skrytě měla sérii mladých světů, které popisovaly to, co se dělo v 68. A říkala, tohle to tady udělali ty Rusové, je jedno, jaký použil termín, vlastně nám tady zničili to, co jsme chtěli, a já chci, abys to věděl. Tak to už bylo takové, ale pak přišlo něco daleko silnějšího. Ale prosím tě, neříkej to ve škole, neříkej to dědovi a neříkej to tátovi. A vlastně já jsem vstoupil do světa, ve kterém máte lidi, se kterým si říkáte nějaké strašně zásadní, v podstatě i svým způsobem intimní věci, ale úplně jinak se tváříte vůči jiné skupině lidí. Jo? Takové demo toho privátního oddělení sebe sama a veřejného. Takhle se mi to stalo, nějak jsem se s tím jakoby pasoval, protože s tátou, jakkoliv jsem nezdílel jeho světonázor, tak jsem se měl velmi rád. Ale myslím si, že mě to nějak ovlivnilo. A myslím si, že asi nejsem sám. A ta doba pěstovala jakoby démona, který byl v myslích většiny lidí. Byli lidé, kteří se mu dokázali zepřít. Já je strašně jako oceňuji. Ale ona vypěstovala. A myslím si, že některé třeba nedůvěra vůči tomu establishmentu, která teď jakoby krystalizuje, tak ještě možná částečně roste i tady z toho démona. A myslím si, že vznik těch démonů souvisí s následující. A ještě jedna odbočka, taky považu za důležitou. Pokusme se tady představit takovou bránu. No. A tady v té části od té brány jsou věci, které já dokážu jako člověk si dobře integrovat. Třeba to, že jsme tady měli přednášku, bylo tady hodně zajímavého řečeno. Já si na to můžu kdykoliv vzpomenout a je to současně a nemusím se. Ale potom jsou věci, které se mi staly, které vlastně nejsou tak snadné pro ně, aby se integrovat, jsou za tou bránou. A kdykoliv by jsem se k ním chtěl přiblížit, tak ta brána samotná mě začne bránit, abych se tam dostal, protože to neumím integrovat. To je třeba ten zážitek, já jsem se s tím hodně potáhl, jak jsem říkal, jsem si, tak sakra, tak když je to pravda, proč to nemám říct tátovi? Proč se s ním nemám, když je to pravda, jak to, že to nemám říct v té škole? A bylo to strašně těžké integrovat. Takže jsem se, jakoby mě začalo něco chránit k tomu vůbec do toho vstoupit. A já si myslím, že každý z nás má takovouhle bránu, za kterou má věci, které má velmi obtížné integrovat.
Ale když v nějaké skupině lidí je za tou bránou něco podobného, co ty lidi spojuje, tak bych to označil, že to je démon. Protože ono, když to tam je a my to nevidíme, tak to neznamená, že to na nás nemá drátky, kterýma nás to tahá. A zdá se mi, že situace, ve které společnost se takhle rozdělí, tak jak je to třeba u té uprchlické krize, tak má tendenci posilovat, napájet ty démony a vlastně vést lidi k myšlení a jednání, které je úplně už prosté reflexivity, protože o něm rozhoduje to, co je za tou branou. Mimochodem mám pocit, že vstupujeme do doby, ve které ty démony budou sílit a je hodně velká otázka, jak jim můžeme čelit. Určitě tím nečelíme tak, že řekneme těm lidem, vy se mýlíte, protože a tam dáme ty fakty. S démony se nebojuje tím, že říkáte fakta. Je důležité říkat fakta, ale není to ten boj proti démonům. A poslední ještě věc. Když se podíváme na vývoj postojů české veřejnosti k nejrůznějším otázkám, tak se zdá, že od toho roku 89, kdy jsme se nějakým způsobem osvobodili od démonů toho pozdního komunismu, tak ta společnost šla směrem k větší toleranci, třeba pohled na Romy, pohled na homosexuály, pohled na cizince. Ve všech těchto ukazatelích to neznamená, že tady nebyly skinheadi, jo? To neznamená, že tady nebyly segmenty, kterých se to netýká. Ale jako celek ta společnost šla tímto způsobem. Někde mezi lety 2001 a 2003 se to láme a jde to takhle. Pro mě je velká otázka, proč, kde se ten bod vzal. A to, že jsme dneska v situaci, kdy ta společnost se dělí zhruba půl na půl a připočítáme-li si k tomu, že zároveň žijeme v období jako skoro bezprecedentního ekonomického zabezpečení, tak je pro mě otázka, co se stane v případě, že tady ten kontext toho poměrně dobré ekonomické situace se změní, když se změnila ta křivka. Tak. Já si myslím, že pro ten začátek je to všechno a rád potom diskuzi klidně na to návrhu. Tak, děkuji moc Slavovi a last but not least, Slav, který určitě se na to podívá ze svého zkušenosti. Já se na to budu dívat úplně jinak, o 360 stupňů, protože mým centrem náštěv a bádání a zkušeností není Afrika, díky Bohu možná. Není Asie, ale není ani Evropa. A jezdím 48 let do jiného světa, který je absolutně jiný, než je naše vůbec civilizace. Jakákoliv ze starého světa. A proto ty zkušenosti jsou zcela úplně jinačí. Zcela úplně jinačí. Je to tím, že já vývoj dějin si dělím na předakumulační a poakumulační. Do toho období poakumulační, a to jsou všechny ty skupiny otrokářské, feudální, socialistické, kapitalistické, to jsou všechno skupiny období, kdy my akumulujeme. Bohatství, moc, zlo. A tady vzniknul člověk jako největší dravec. My kam stoupíme, vážení přátelé, ať se cítíme jakkoliv, jsme chytří, tak my zničíme. My opravdu jsme predátor, který potřebuje neustále něco získávat. A proto já jsem se naučil za ta léta nevěřit už žádné naší organizaci, která má sebe lepší pozadko, protože zatím je vždycky něco získat. Vždycky z té přírody něco vyrvat, nebo z lidí, to už je jedno. A proto jsem se v uvozovkách zamiloval do mých amazonských indiánů, protože ty jsou ještě v době předakumulační.
To jsou lidé, kterým se smějeme, protože se cítíme mocní, schopní, ťukáme na různý puntíky a vyskakují na obrovský peníze a možnosti a tak dále. Že? Oni nemají nic takového a díky Bohu ještě nikdo ani nechtějí mít. A nepozná se na světě například šťastnější děti nebo lidi. Je to jasný, protože to štěstí my si ničíme, že něco chceme, že? Ať už jsou to peníze nebo moc, to jsou už věci, které jdou jedno s druhým. Že? Oni nic takového nechtějí, ale bohužel, vážení přátelé, kamkoliv vstoupíme my, ať už se tam dereme se za něčím zase, to je poslední místo velké konkisty Ameriky, Amazonie, že? Tam jsou co? Tam jsou zdroje. A my potom tady ty Greenpeaceáci, který já nemám rád jako jakýkoliv naše bělochy, ty potom se někde přivazují a bojují proti těm, kteří kácejí lesy a ale vážení přátelé, ty firmy to nedělají přeci pro sebe, ty to dělají pro nás. Pro nás. Pro nás tam těží naftu, pro nás tam těží Garimpeiro, zlato, obsidiány, pro nás tam vzácné dřevo. My se rozčilujeme nad tím a dělají to pro nás. My jsme ti, kteří to užívají. My jsme ti, kteří to chceme. Jinak ty firmy, ty by to nedělali pro sebe, ty to prodávají nám. My jsme odpovědní vlastně za ničení třeba té Amazony nebo jejich částí světa. My všichni. Protože jsme tací. My jsme tací bohužel od přirození. A proto já v tom vidím velké farizejství, když tady vyhlašujeme nějaké takové, jak ochraňovat Amazony a přitom chceme jít tedy ničit. Já si vzpomínám velice dobře na Levičánskýho, když já moc Levice nemusím, ale Correa, prezident Ekvádoru, je celkem zajímavý způsob Levice, kdy před lety vyhlásil světu. Máme nádherný národní park Yasuni na pomezí Peru, Ekvádoru. Tam je absolutně největší diversifikace na světě, vážení přátelé. Absolutně největší. Nikde není větší. Objevilo se tam nafta. A on tenkrát vystoupil někde v OSN nebo Bůh ví kde, před mnoha lety a vyhlásil, vážení světe, složte mi tady, já nevím, kolik bilionů dolarů, uvozovká, kupte si tento národní park a já tam tu naftu dolovat nebudu. Za pár let se sešlo pár drobných. A on říká, také se chová svět farizejů. A začal dolovat, ale díky Bohu je to tam tak náročný, že nakonec to vzdál, ale díky Bohu ta Amazonie ještě tvrdá, bojuje sama za sebe, že jo, což je to nádherný, že jo. Ale vrátíme se ještě k jiným věcem trošičku tady k tomu životnímu prostředí. My samozřejmě z té Amazonie nemáme tady žádné možnosti, že by se někdo migroval, že jo, v žádném případě, že jo. Tam těch 150 tisíc indiánů, kteří žijí na obrovském rozloze, je díky Bohu ještě svobodní a mají se tam fajn a nemají zájem o ekonomickou ani klimatickou emigraci. Oni mají totiž stále ten původní systém předakumulační a systém své společnosti. My, vážení přátelé, když se podíváme, my máme snahu odvádět takovou pozornost teď na ty migrace. To je takový zajímavý odvádíme pozornost od mnohem důležitější věci, která tady několikrát byla nastíněna, že sama naše společnost je v úpadku. Že? V úpadku. Ale protože je to těžké sousto pro politiky, tak se to neřeší, odsouvá se to. A jistě znáte dílo historika britského Edwarda Gibbona, že? Který napsal těch famózních 15 bodů rozpadu říše římské a mám dojem, že my těch
15 bodů, tedy vrchovatě naplňujeme. Přečtěte si to, je to velice, velice poučné dílo, těch 15 bodů, to je maličko si přečíst. A čili ta Evropa je v úpadku, v krizi. Co to je demokracie? To je úpadek. To jako nemá s demokracií vůbec nic společného. Jediný demokracie zase mezi těma indiánama, to tam vidět. Když jsou volby, tak si zvolí samozřejmě nejlepší, protože to je otázka přežití. Ale tady my si můžeme zvolit jakéhokoliv idiota, nám je to jedno. No ne, protože přežijeme s prstem v nosu těch 4 nebo 8 let. Jenže ty politici vždycky vidějí to po těch 4 letech. Nevidějí tu Evropu třeba za 50, za 100 let. To je prostě nezajímá. A je to ta korektnost, tu, kterou já nenávidím. To je lhaní vlastně. Protože špatný zprávy se nerado říkají, že jo? Tak se to musí nějak zašumlovat, že jo? A jak já říkám, my jsme ovšem tak nastavili, my s tím už nic neděláme, vážení přátelé. My tomu zániku prostě jdeme. Mílovými kroky, my s tím už nic neděláme. Jde jenom o to ho zpomalit. Jde o to ho zpomalit. A to je v našich šancích. A proto já v poslední době na mých přednáškách, jedině v poslední republice, vidím zvlášť mezi mladýma lidma opravdu zájem, kdy mi říkají, hele, řekni nám, jako jak na to. Já se říkám, no, jak na to. To je těžký, ale začíná to třeba třídění odpadu. Že jo? Nepodléhat politikům, který druhý den bude říkat něco jiného, nepodléhat na marketingu a kupovat každou hovadinu, že jo? A pak těch odpadů je tady spousta, když jdem do Amazonie, tam není žádný odpad. Tam není žádný odpad, protože to je všechno přírodní. Ano, oni se žerou rybu, vyhodí ty kosti, no a za chvíli ty kosti zmizejí. Bohužel, jako samozřejmě ta civilizace tam proniká. A teď jsme v situaci, kdyby třeba oni se dostali k nám podobně jako z Afriky, tak ten vztah k tomu životnímu prostředí, jako oni sice mají, ale nejsou schopni se orientovat s těmi novými materiály. Jo, je nenápadné, že tam už je 1000 pytlíků, tam lítá, po té vesnici, podle toho, odkud tam nakupují, z jakého marketingu, že jo? Tam už jsou prvovaný, nemáme, jsou modrý, že jo? Jo? A jeho nenapadne, že jako by měl po sobě uklidit. A proto ti migranti, kteří k nám půjdou i z té Afriky, já mám ten dojem, že taky mají ten stejný pocit. Oni vždycky samozřejmě měli všechno živočišního původu a prostě ty mravenci nebo všel, ty to tam zlikvidovali, čistili. Ale nejsou zvyklí, naučení na to, že najednou tady přijde nějaký odpad, který musí někam dávat. Že? A nenaučíte to nějakým kurzem. No já si vždycky děsím, teď, jak jsou ještě ty kurzy, jak se chovat žena. Vážení přátelé, jako kultura, která má několik stovek nebo skoro tisíce za sebou, tak ten člověk sformovaný, ten se nezmíní nějakým kurzem. Jako když nás rvali do humlu, jestli znáte, kdo to byl huml, že jo, tak jsme se tomu smáli, jo. I když někteří podlehli, pochopitelně, protože ten marxismus byl nám bližší, než je třeba migrantům nebo těm indiánům třeba ochrana životního prostředí. Jo, čili jako já mám naštěstí to, že se pohybuju v jiném světě, než se pohybujete vy, a vůbec vám to nezávidím. Navíc k tomu ta korektnost té politiky, která se kolem toho motá, jenom aby z toho vyvázala na další 4 roky. Čili bohužel jako to životní prostředí je u nás prorostlý s politikou a to je ta největší tragédie, že jo? Proto tady nejde vůbec o to životní prostředí, nejde. Děkuji. Já vám děkuji všem čtyřem panelistům a myslím, že mluvím přínosné, že každý se na to díval absolutně z jiného pohledu. A to, co tady určitě rezonovalo, je ta otázka, že samozřejmě naše kultura a řekněme naše geografické podmínky
jsou v něčem velmi specifické a výhodné pro nezápadní kultury. Teď nebudem už jestli z geopolitického, environmentálního hlediska. Ale zároveň, že ta Evropa, jak bylo nastíněno v posledním příspěvku, jde k jakési silné dekadenci a k vlastnímu zániku, nejenom Evropa samozřejmě, ale řekněme ten trend civilizace, který přehlcuje vlastně to prostředí cizorodými matkami, mimo jiné, to tady bylo naznačeno a na to jsou taky doklady, jak vlastně v průběhu posledních dekád nebo století vlastně stoupal ten vlastní zrodových látek do toho prostředí a co to dělá. Takže tohle všechno je obrovská otázka, bylo řečeno, že nelze již tomu zániku úpadku zabránit. To je samozřejmě otázka právě hodně politická, hodně otázka času, jak se podaří zmobilizovat společnost, která snad už začíná něco vnímat v půdu sebe zákony, který teda se dlouho neprobouzel. Padlo tady hodně o naší fyzické kondici, potenci a všechno, těch základních věcech. A patří to k té dekadenci, samozřejmě. A zase na druhou stranu to, co vidíme, že v těch společnostech, kde se jim ještě nepodařilo se tak dokonale zničit, kde ještě nenastaví dokonale bouře civilizace, tak tam, že ještě něco z toho přírodního, z ty animality, v tom nejlepším slova smyslu, my jsme ještě jak si animální nepatříme do té živočišné říše a geneticky ještě pořád tam je silný základ, ale jestli se podaří likvidovat vlastně to okolní i možná to genetické prostředí, tam, které je nezvratné. A to jsou všechno strašně samozřejmě zranitelné otázky a důležité, a jak bylo řečeno politicky, kde prostě se to směřuje od jednoho roku do čtyř, málo kdo je natolik, bych řekla, má takový nadhled a takovou sílu, aby řešil víc než svou kariéru. To je velká otázka. Takže já bych poprosila, jak bylo řečeno, asi to tady nevyřešíme, ale je dobré se pokusit si ty názory nějak na to utřídit a hledat možná i nějaký konsenzus, co vlastně si je prioritami v řešení, jestli se máme bavit o migrantech, o přesunech, o politice, o konfliktech, nebo to, co je za těmi konflikty. A to víme, že může být. Právě třeba. Já bych něco ještě pozitivního. Něco ještě pozitivního. Ty Indiány totiž v té Amazonii jsou 4000 let. 4000 let se nehli z místa prakticky. Nemají zájem někam putovat, cestovat. Že? Z toho důvodu jako poznali to životní prostředí perfektně. Proto mají spoustu těch znalostí, ty medicíny a tak dále. A tak dále, že? A my jsme si totiž vybudovali takzvané posvátné krávy. Jo, ta posvátná kráva je třeba demokracie nebo snižování dětské porodnosti. To je pro nás, čím víc máme dětí, tím snažíme se zachránit každý. Že jo? A to je ten trend, si myslím, to je cesta do pekla. Bohužel už nemáme 5-10 dětí, jako měly moje babičky nebo vaše babičky, že jo? Ale jedno nebo dvě a tím se snažíme každý zachránit. A samozřejmě lékař se svojí Hippokratovou přísahou tedy bojuje dokonce svých sil, dokud to nezachrání. Ale to je ta tragédie, kdy vlastně to lidské plemeno, ten genofond se ničí. Což u těch Indiánů není. Tam je vysoká dětská úmrtnost, 30-40%, takže každý třetí se dožije dospělosti, ale ten je zdravý. Ten je zdravý. Jo, je to šílený, ale a já proto říkám, že když my tady třeba skončíme a vyhneme, tak tam ti lidé, to bude genobanka budoucího lidstva. Protože ty budou fantasticky zdraví. A oni vlastně přežili vlastně Sumér, Egypt, Sovětský svaz, tisíciletou říši, všechny přežili. A pořád tam jsou, a pořád tam žijou z lova, z rybolovu, jedí čistý jídlo, čistý vzduch, čistou vodu. Já už tam jezdím jako do lázní teď v poslední době, protože nemám zájem na dalším studiu a to už všechno bylo studiu. Ale ne, tady, jo, čili oni jsou, a já si představte, jsem přijel k jednomu kněžovi po 40 letech a setkal jsem se tam se všema, který tam byli tenkrát. Se všema mýma kamarádama a byli zdravější než já.
Čili to je, si myslím, budoucnost, ale bohužel ta korektnost, která právě i v tom zdravotnictví jako nás ničí. Já musím být trošku agresivně ty ideány. Teďka končí jaksi to představení toho problému a bude diskuze v tom smyslu, že já bych ráda vždycky reagovali panelisté a pak zase někdo z publika, pokusím se to střídat, a aby to opravdu mělo nějakou dynamiku, poprosil bych, aby opravdu každý držel ten příspěvek maximálně časově ekonomický a výstižný, hutný. Já teda musel Já se neudržím, musím na to ještě druhý pohled. Já jsem v ruce knížku, která se jmenuje Paměti babičky Kavalírové, popisuje vlastně 19. století poměrně raný. A ona měla ty děti, já si teď nespomenu se na to číslo, třeba 8 nebo 10. A doporučil bych každému, aby si přečetl ty stránky, které se týkají té události, když jí zemřela jedna ta dcerka. Jo? Že pro mě to, že nám neumře z 10 dětí pět, je hodnota. Jo? Že to prostě je hodnota. Dokonce bych řekl, že to je pro mě hodnota větší než čistota genofonu. A potom ještě druhý pohled. Pro mě demokracie není úplně prázdné slovo. Podle mě to je jakoby, jako úžasný prostor, ve kterém vlastně v diskuzi s těmi druhými si otvíráme i ty prostory v té bráně, které nám nejsou příjemné. A vlastně můžeme se posouvat dál. Pro mě to není prostě prázdné slovo jenom. A poslední, velmi stručně, ke korektnosti, tam to taky trošku vidím. Já bych totiž tady to slovo nahradil slovem slušnost. Oni totiž nemají úplně ty samé jako konotace, ale podle mého názoru být slušný neznamená, že lžu. Jo? Být slušný je, že si kromě otázky je to, co říkám, pravda, která je naprosto zásadní a nesmí se jí člověk nikdy vyhýbat, tak si taky kladu otázku, jak co nejlépe říct to, co si myslím, tak, abych těm druhým neubližoval, ale to přece neznamená, že to neřeknu. To jenom znamená, že jsem slušný. A pro mě slušnost je nějakou demokracie je jakoby velká hodnota. Tak možná Martin chce reagovat? Určitě rád. Já jsem hledal, jak jsem poslouchal, velice zajímavé příspěvky, tak jsem hledal, kde se to nějaké pojítko, něco čím to jako propojit. Jo. A myslím, že to nacházím v nějaké v té budoucnosti, vlastně jako v odhadu, kam se to bude vyvíjet. Ale první věc tady s těmi dětmi, abych teda zvukajšil, potkal nás Václav Malý, světící biskup, a ona byla ještě v Kočáru, když je to velká holka. A on jí požehnal a říkal, mý ženě Kateřině říká, kolik vy máte vlastně dětí? A Kátě říká, no já mám 3, Martin má 3, dohromady máme 5. A on to nedával, ne? Tak jako zopakoval, abych se neudržel. Takže se známe, tak jsem si trufla a říkám, ale tohle katolická církev nikdy nepochopí. Tak jenom na odlehčení toho s tím dětmi. A třeba já mám takovou uchylku, že vždycky, když jsem byl někde v zahraničí, neměl jsem vůbec čas zrovna v tom období, když jsem byl tím zatraceným politikem, jak říká Atakama, tak jsem si přesto měl vždycky čas kupovat knihy. A z té environmentální knihovničky vlastně mě jako nejvíc baví knihy, které jejichž obsahem jsou nějaké vize, jak by vlastně, jak ten svět bude vypadat. A tohle je moje takové hobby. Takže občas, když vedeme tyhle debaty a někdy to jde směrem do pesimismu, tak sahám v duchu do té mé knihovničky po různých titulech a tam hledáme. Tak první věc, která je zajímavá podle mě pro debatu s Pavlem, se týká těch populačních trendů, té Afriky, miliarda, 4 miliardy, jak to bude. A mě zaujalo v jedné publikaci, kde autoři je vlastně Club of Rome, který napsal knihu, nevím, jestli se jmenuje 2052. Jo. Tak tam mě zaujalo mimo jiné jedna kapitola, která úplně jako boří to, co ještě jsem se vlastně učil na environmentálních studiích, jako tu exponenciální křivku růstu populace. A vlastně vychází z přirozeného chování trendu vlastně přesun obyvatelstva z vesnic do měst. Město je prostě atraktivní kvůli tomu, co nabízí, jak z pohledu toho konzumního
způsobu života, tak i z pohledu prostě realizace. A přirozené chování je takové, že prostě v těch městech lidé si nemohou dovolit tolik dětí, protože ty rodiny neužijí. Nároky ekonomické jsou větší, ale zároveň města poskytují lepší lékařskou péči než ve vesnické oblasti. To znamená, že vlastně to přirozené chování, ta spontánní potřeba reprodukce se snižuje, protože je menší úmrtnost. A že tohle, co si co vlastně změní tu populační křivku a ten růst populace, tak to je jedna věc, která podle mě stojí za to si trochu korigovat takový ten náš představ té exponenciální růstu populace a najednou prostě meze růstu a jsme v pasti, no. Protože se naplní jako ty limity. To je jedna věc. A druhou věc, kterou bych chtěl otevřít, ta se týká toho dalšího vývoje, jako cen energie a šel, tak ty už trochu to jako mě naznačil. Tak já vlastně teď, když jako, se dívám na vývoj, to je velice zajímavé, tak když se podíváte teď na nějaké, tomu říkají, levalizované náklady, zprůměrované náklady na výrobu energie z různých zdrojů, tak se ukazuje, že ta fosilní doba doopravdy končí. A samozřejmě k tomu ta politická vůle, znamená uzavření, podepsání pařížské klimatické mezinárodní dohody, když si tu dohodu předložíme, tak ona de facto říká, že v roce 2050 až 65, tak řekněme, že v roce 2065 bychom měli skončit kompletně s fosilními palivy. To je absolutní, to je jako velice dramatická změna. Znamená žádné uhlí, žádný zemní plyn, žádný benzín, žádná nafta. 2065, jsme v roce 2017, to je velice brzo. A mně se zdá, že tohle je věc, která je dosažitelná. Protože když se třeba podíváte na úplně nejposlednější vývoj, tak teď se odehrály dvě soutěže na dodavatele elektřiny z fotovoltaických elektráren a z offshore větrných elektráren. Ty soutěže byly přeshraniční, Dánsko, Německo. A ty ceny, které nabídly vítězové těch aukcí, v tuhle chvíli už jsou ceny, které jsou nižší než ceny fosilních paliv a jádra. Jo? A to znamená, že ten technologický vývoj v tomhle je něco, co může vlastně doplnit politickou vůli. Kdyby ta politická vůle selhala, kdyby to bylo vlastně jako farizejství a vstoupí do toho Trump a všechno jako rozbije a závazky zruší, tak si přesto myslím, že vlastně jako ten technologický vývoj bude hnán čistě jako ekonomikou výroby té energie a že to je jako naděje, jak se vlastně z té pasti, v které jsme dostali. Ostatně, jako upřímně to je tak, že do doby, než došlo k nějaké dohodě, všechny ty neúspěšné Kodaně a Cancuny a další, dál to běželo, ten vývoj dál běžel. Největší investice šly do obnovitelných zdrojů. Evropa, vítr, solár, jádro dolů, plyn dolů a ve Spojených státech a v Číně všude taky. Takže nezávisle na té politické vůli, ten ekonomický systém, ten liberální ekonomický systém směřuje jednoznačně tímhle směrem. Ale je to závod s časem. Tak to byla jedna poznámka k tomu. Když se třeba podíváme na e-mobilitu, já jsem slyšel nedávno šéfa strategií Škoda Auto. Škoda Auto, nemýlím se, je firma, kam vlastně mladí lidi chtějí úplně jako nejradši, by rádi tam pracovali. Mě to potěšilo, že už to není čest, že to je Škoda Auto. A tak ten šéf těch strategií říká, 2022 už jenom elektromobily, už musí sjet z výrobní linky auta, která budou bez řidiče. To mají prostě v té strategii. A řekl jsem jednu důležitou věc, která myslím, že nás potěší, že samozřejmě podmínkou je, že to bude napájeno z obnovitelných zdrojů energie. Čili i tohle si vlastně ta firma uvědomuje, že to je ohromný pokrok od doby, kdy já tam prostě před 9-10 lety jezdil a vedl jsem debatu se Škoda Auto o stlačeném zemním plynu a o hybridních pohonech a oni tam měli k tomu jako rezistenci. Podívejte se na ten vývoj. Čili to je trochu reakce na ten slide Pavla, když řekl, že jsme kdy to před kolika lety? Před 50? 40 jsme vůbec jako netušili. Já si myslím, že za 40 let budeme opravdu jako úplně někde jinde a v tomhle bych to viděl trochu optimisticky. No. A k ten demonu, to je strašně zajímavý téma, když už tady mám tu možnost. A my máme srdce kramensky démonů
dáno prostě tou šílenou totalitní zkušeností, která úplně zvrátila hodnoty a lidi si lhali uvnitř rodin. A tohle je prostě mizérie, kterou sebe táhneme a ještě dlouho potáhneme a bohužel nás vlastně jako odlišuje od, řekněme, té západní civilizace, která prostě tímhle si neprošla. To zvrátce ne. Ale já si prostě kladu otázku často, to tam bych někdy chtěl s tebou diskutovat. Já si myslím, že jako velikou hybnou silou je vlastně elementární sobeckost. Jo? Že ty jsi popisoval nějaké jako vlastně zažitou negativní zkušenost, něco kam vlastně, co si nechceš připustit, kam nechceš vstoupit, jo? Ale jo, pak je tady ještě jako jeden silný driving force, a to je to, že vlastně lidi jsou velikánský sobci. A že ta situace, která teď jako nastává, vyžaduje určitou... Co? Altruismus. A to je samozřejmě jako veliká otázka. A na tom se vlastně dělí ty společnosti. Že? Když se podíváme na volby ve Spojených státech, když se podíváme na hlasování o Brexitu v Británii, v Rakousku jen tak na druhý pokus to ustáli. Jo? Vlastně to je potěšující. Ale vlastně ta společnost se hodně dělí na tomhle, souvisí to se vzděláním. Ale tohle je velice jako zajímavý výsledek výzkumu, který jste předložil, takže by bylo zajímavé o tom ještě pokračovat v té diskusi. Díky pěkně za to privilegium vykopnout debatu. A někdo bude další. Já jenom si tady dovolím vycitovat z Bohuslava Dinky z jeho publikace Environmentální etika, kde teda je také citováno, takže to sekundární citace. Naše mozky jsou naprogramované přibližně v takovémto rozsahu. Máme sklon dělit si lidi na přátelé a o lidi nám cizí ve stejném smyslu, v jakém mají ptáci sklon učit se teritoriálním zpěvům a navigovat podle polárních souhvězdí. Máme tendenci velmi se obávat akcí cizinců a konflikty řešit agresi. Tato pravidla učení a se pravděpodobně vyvinula během posledních stovek tisíc let lidského vývoje a ti, kdo si milujete a nejvěrněji přizpůsobili, získali určité biologické výhody. Samozřejmě je to jenom jakýsi kontext toho, abychom si uvědomili, že je tady něco velmi hluboce v nás, co samozřejmě nějakou korektností, a teď se můžeme bavit o tom, kdy je to slušnost, kdy je to předstírání, aby jsme získali další výhody, a zastřelili naše pravé úmysly a tak dále. Ale je to něco, co je hluboko v nás a samozřejmě známe teorii sobeckého genu, který je jakoby za vším pováním a i reprodukcí a tak dále. A je to vlastně otázka nějakého vývoje a přirozeného výběru. Jsou to samozřejmě složité otázky, ale mně přijde jeden ze základních problémů, že vlastně přestáváme být přirození. A o tom tady mluvili Atapana a samozřejmě v jednotlivých konkrétních věcech to na nás dopadá. Ona jedna věc je samozřejmě technologický vývoj, kde já jsou taky velmi optimistická a myslím, že ty tendence jsou jasné a velmi pozitivní z hlediska energetiky nebo té struktury energetické skladby. Tam si myslím, že alternativní zdroje jako jsou velmi, velmi jasně na snadě, ale co otázka opravdu hluboko v nás, tady padlo něco o nějaké empatii nebo soucitu s přírodou, soucitu s druhými. To je strašně jaksi neuchopitelná věc. Já si nemyslím, že o soucit s přírodou. Já si nemyslím, že Amazony mají soucit s přírodou. Tam jde o sounáležitost. Tam jde prostě o to, že se cítím být součástí prostě něčeho. A to je zatraceně odlišný. A tam jde opravdu o bytí, nebytí prostě nás tady na této planetě. A tam já si myslím, že zakopaný pes, že prostě my jsme se z toho opravdu vymkli. A já se obávám, nechci to říkat, že jsme prostě evolučně neúspěšný druh v tomto slova smyslu. A teď je otázka, jestli ta sebereflexe a půd sebeznákovi půjde dál, než do technologií, prostě, které nám umožní jaksi kontaminovat méně. Ale kolik to přeci, ta kontaminace, toxikace téhle společnosti, jak fyzická, tak sociální, není jenom o energetice. Těch cizorodých látek, prostě obrovské množství, je bylo řečeno samozřejmě, když kdokoliv z nezápadní společnosti a z přírodních etnik se najednou ocne tady, tak s tím nebude umět pracovat, evidentně, a ty zkušenosti jsou. Takže já se obávám prostě o přirozenost člověka a o jeho fungování na planetě, která je po přírodě. Jo, samozřejmě je to široký pojem,
ale nemyslím si, že to vyřeší jenom ta technologie. Asi bude chtít, ne? Takže publikum, jestli... Já jsem ještě chodil před mnoha lety na různý takový podobný akce a chodil tam ještě profesor Erzim Kohák, který nám právě vždycky říkal, varoval nás, nemůžete nikdy jít zpátky, to znamená, my už nemůžeme těm domorodcům, my musíme už jít dopředu, už jít takhle přemýšlet, jo? To je tak zhruba všechno, co jsem chtěl říct, no. Zpátky se stavu, no, zpátky už se stavu prostě nevede, jo? Já bych měl na pana Bursíka. Vy jste byl ministrem životního prostředí od ledna 2007 do května 2009 a byl jste místopředseda vlády. A v té době započal ten program na modernizace našich uhelných elektráren. Byly to Tušinice, Prunéřov a Lidice. Jo? Tam se navýšil výkon. Ty elektrárny musí běžet 30 let, aby si na sebe vydělali vůbec investice, co se do nich dali. Teďka, pan, když byl premiér Miloš Zeman, tak udělal takovou dohodu s Číňanama, elektrárna Shentou, jo, tak tam dali 4x 200 MW bloky, jo, do toho Shentou. Asi za vás se to ještě rozšířilo, teda za vaší vlády, dali se tam 2 bloky 660 MW, jo, uhelky. Teďka Číňani toho kopírovali, tyhle ty 660-ky, vyrobili jich asi 15, něco si nechali u sebe a ostatní rozvezli do světa. Do Afriky, do Indie, jo. A tím narostla produkce CO2. Poslední investice je třeba turecká elektrárna Yunus Emre, jo, která prakticky se taky nastartovala někdy kolem toho roku, po tom roce 2012, jo, to už se tam nebyly, jo. No a teďka, ČES ještě za vás investoval novou výstavbu elektrárny v Bulharsku, v Chorvatsku, v Albánii, v Rumunsku, jo. Takže zase já neříkám, že byste to mohl ovlivnit, že jo, byste tam asi byl ten nejmenší, jo, ale nastartovalo se to zkrátka. První věc, kterou já to říkám i teda studentům, jo, když mám příležitost, tak jak se naši děti učí ve školách o době kamenné a bronzové, tak já jsem přesvědčen, že tahle doba, v které teď žijeme, bude nazvaná doba uhlíková, carbon age, jo, a že to bude takhle popsáno. A vždycky jsem proti tomu vystupoval, jak to bylo možné. Takže konkrétně k tomu programu, takzvaný program retrofitu uhelných elektráren, do toho zahučilo nějakých 100 miliard korun. A aby to bylo úplně přesně, tak já jsem ten program, jako ten překryv byl takový, že v době, kdy já jsem byl ve vládě, tak se modernizovala elektrárna Ledvice, která, kde se to nějak zpozdilo. To znamená, že ten program byl jako celý odstartován podstatně dříve. Já jsem tehdy udělal to, že jsem zorganizoval setkání, kde byl předseda vlády Topolánek, Říman a já a zástupci představenstva ČEZu. Byli z toho poměrně jako vytřeštění, co to jako má znamenat. Připravili jsme tam nějakou prezentaci, která se týkala prostě udržitelný rozvoj a energetika ČEZu. A takové prostě floskule a fráze, já jsem tu prezentaci tehdy, to bylo přímo tady na úřadu vlády, jsem to přerušil a žádal jsem po nich, aby tady řekli úplně konkrétně účinnosti, technologií, přeměny. Tehdy se hodně jednalo také o Prunéřov dvojka, že Greenpeace, tam měli potom později prostě akce blokády a tak dále. A snažil jsem se do toho vstoupit, ale upřímně řečeno neměl jsem sílu, to jste popsal, neměl jsem sílu to vyvazněji, protože to je státní firma, dozorčí rada, podívejte se, jak to funguje. Přesto z nás jsou to vyhozené peníze do těch retrofitů a já si myslím, že ty elektrárny nedožijí tuhle
to, co říkáte, prostě tu dobu, protože nebudou konkurenceschopné. Jo? A samozřejmě, že to velice záleží na tom, jestli se podaří nějakým způsobem konečně nastartovat systém obchodování s emisními povolenkami a cena povolenky půjde nahoru, což se nedaří v Evropě. Myslím si, že čas je otevřít debatu o uhlíkové daně v České republice. Česká republika sama o sobě by měla mít nějaký jako vlastní projekt, jakým způsobem vystoupit z fosilních paliv a zároveň ale otevře příležitosti pro obnovitelné zdroje energie. Jste zmiňoval tu energetickou koncepci, ta je v tomhle kompletně zastála. A teď vlastně před Vánoci těsně Evropská komise prezentovala takzvaný Winter Package, což má dohromady více než 1000 stránek, a jsou to jako recasty, jsou to aktualizace směrnice o energetické účinnosti a ekodesignu, energetická účinnost budov, směrnice o obnovitelných zdrojích energie. Jsou tam nějaké cíle prostě na úrovni Evropy a povede se o tom, dva roky se o tom povede debata, včetně Evropského parlamentu, a vlastně to má tu Evropu posunout dále. Česká republika toho bude muset být součástí, protože součástí je EU. Díky za to, že jste to připomněl, já na to odpovídám, takže jsem dělal, co jsem mohl, a že si myslím, že ta uhlíková éra končí, škoda té investice, ale ten vývoj půjde dopředu. A já samozřejmě nejsem tak, že bych jako vsázel, že by pro mě technologie byly odpovědní, ale v závěru bych rád upozornil na jednu věc. Třeba pozitivní věc v tom novém návrhu směrnice o obnovitelných zdrojích energie jsou pasáže, které se týkají samovýroby obnovitelné elektřiny a takzvaných energetických komunit. A tohle jsou oblasti, kde třeba nedávno jedna konzultační kancelář organizace v Holandsku publikovala analýzu, podle které to vypadá tak, že do roku 2050 by celá polovina populace EU, domácnosti plus veřejné budovy, dokázaly vyrábět elektřinu pro vlastní potřebu. Znamená, to je ohromný potenciál, a bylo to otevřít prostor pro toto. A já jsem vlastně v tom takový idealist, který si zároveň myslím, že to vytvoří prostor pro to, aby se zase vytvářely nějaké sociální vazby a spolupráce na úrovni těch komunit. A že vlastně ta motivace odpoutat se do závislosti na těch energetických utilitách, které dodávají energie, kde jsou vlastně lidé téměř zajatými zákazníky, víc si mohou jako zvolit dodavatele, je to prašť jako vor. Máte pořád flat tarif a je úplně jedno, jestli odebíráte elektřinu v poledne, kdy svítí slunko a ta elektřina má téměř zápornou cenu, anebo když to odebíráte někdy jindy, tak si myslím, že to vytvoří, že vlastně tenhle trend v energetice vytvoří nové příležitosti pro to, aby lidé začali spolupracovat a půjde to k té nezávislosti. A když jsi zmiňoval to Rifkina, tak Rifkin je zajímavý. Třetí průmyslová revoluce vlastně popisuje několik základních bodů, co to bude. První bude intranet, to znamená lidi skrze internet si budou vyměňovat své přebytky elektřiny se sousedy. Jo? Druhá součást té revoluce podle Rifkina jsou 3D tiskárny, kde vlastně se úplně jako změní způsob odchod masové výroby a zase to bude směrem jako vlastní produkci a vlastní výroby toho, co jako lidé potřebují. Třetí součást toho je vodíkové hospodářství, kde můžeme mít o tom pochybnosti, nakolik to bude vodíkové hospodářství v kombinaci s elektromobilitou, ale je prostě zřejmé, že tenhle nějaký nový technologický trend, podle mého názoru, vytvoří i nové příležitosti pro nějaké změny sociální struktury a protože se vytvoří příležitosti pro lidi, aby více kooperovali na místní úrovni. Tenhle to spatřu jako extrémně zajímavý. Ona už je něco jako Industry 4, teda, a to se rozbíjá velmi mohutně, nicméně právě ta otázka propojení na ten komunitní život, to, co evidentně tady chybí a co by asi Atata nám mohla o tom dlouze hovořit, jak funguje v Amazonii a jak my jsme se toho v podstatě zbavili a jak, co všechno to způsobuje za defekty společnosti, že vlastně nemáme komunity a v podstatě pro nás ta hodnota komunity, když se dělali výzkumy, tak je jedna z nejnižších vůbec těch státek, jenom OECD, řekněme. Takže tohle vidím jako velkou otázku, asi směřovanou k Karlově Nováčkovi. A mě ještě hodně zajímá právě ta otázka toho, jak vlastně
Je to s tím, řekněme s tou přirozenou evolucí, když jsme si tady říkali o tom, jak funguje zdravotnictví, jak máme obrovské dneska vymoženosti z hlediska přežití a komfortu. Na druhou stranu to do značné míry eliminuje jakousi prostě přirozenou evoluci těch, kteří by měli to geneticky nějak posouvat. Tohle téma je často diskutované a také to patří v podstatě trošku do toho ranku přirozenosti, ale možná k těm komunitám. Jsou to různé, různá téma. No, já se ke komunitám asi nevyjádřím, nebo aspoň ne teď, ale ještě navážu trošičku na Martina, to, o čem mluví, tak může to být a bude to fajn, když to tak bude. Ale zároveň bychom neměli úplně vylučovat možnost, že to tak nemusí dopadnout. Když třeba Martin zmiňoval, jak přejdeme na obnovitelné zdroje, jak budeme mít 3D tiskárny, jak budeme mít intranet, jak budeme mít a tak dále, tak může to tak být, ale já řeknu jeden příklad, který zase nesmysl asi znáte, budu se opakovat, ale je dobrý ho připomenout. V 60. letech někteří spolehali na to a věřili, že do 40 let, do roku 2000, komerčně zvládneme termojadernou fúzi. To znamená, že nebudeme štěpit jádro atomu, ale slučovat jádro atomu jako ve slunci a budeme mít prakticky nekonečně velký zdroj energie, asi bezpečný. Dneska máme rok 2017, tedy byste se dneska zeptali odborníků, jak si opravdu odborník vám řeknou, opatrní, možná do 40 let. Jo? Už ne, určitě, ale možná do 40 let. Takže já vůbec nechci zazovat... To je jiný příklad. To, co já popisuju, ty technologie už nejsou. Jo, to je odlišný příklad. No a uvidíme, třeba když jsem optimisticky mluvil o Číně, tak jako možná ano, ale možná taky ne. Jo, ten svět se může ubírat trošičku jinak, ale já nevím. Já nevím a budu fakt rád, když se budu mýlit, možná, že jsem je to třeba pesimističtější, jsme teda stářníci, ale nicméně budu rád, když se budu mýlit a když to půjde dobře. Bylo by dobré, kdyby nicméně, ale jsme pořád připouštěli trošičku, jak vlastně se chovat a být odolní, když to nepůjde dobře, když se vše nevíjí dobře. A jedna věc, která mě celkem vrtá hlavu a zase na to moc nemám odpověď, ale protože mám to privilegium, že se můžu setkávat s mladými optimistickými lidmi na vysoké škole, což je fakt obrovský bonus. Tak, ale mám jenom intuitivní pocit, nemám na to žádný výzkum, možná bohužel by o nějakých výzkumech věděl, ale myslím si, že současnou mladou generací čeká to, že může se stát, že půjdou do období, které nebude lehčí. My jsme si po druhé světové válce navykli na to, že životní úroveň se neustále zlepšuje a začínáme to považovat za přírodní zákon a za to, že na to máme právo. Jo, ať to byl kapitalismus nebo socialismus, pořád jsme šli nějak materiálně aspoň trošku nahoru a zvykli jsme si za to za ty, řekněme, 4 generace nebo kolik uplynu. Ono to tak nemusí jít a zase, i když to nebude, tak to neznamená, že se hroutí svět. Ale myslím si, že to bude velká výzva pro nás, ale především pro ty mladší, jak se s ním vyrovnat, jak se nezhroutit, jak být odolný a jak nakonec ten svět nějak směrovat dál, aby se naplnili ty Martinovy vize. Konec konců mezi námi ty možnosti jsou právě v tom přesměrování z toho materiálna trošku na větší důraz na imateriálno, když společnost tam bude nalézat prostě něco vyššího, možná se něco změní, protože, jak bylo řečeno, stává se téměř zákonem, že čekáme vlastně pořád nějaký růst. A když není, tak je problém. To není normální, samozřejmě. Takže to právě si myslím, že v těch nezápadných civilizacích ten důraz na ty nehmotné záležitosti, na imateriální hodnoty je jako vyšší, že v tom třeba bychom se mohli poučit. Mě zaujala tady ta prezentace pana Binky a je tam jaksi jeden velice zajímavý trend, který se nevysvětlil, a sice to, jak se vlastně najednou zlomila ta empatie obyvatelstva, to říkalo v roce 2003, a že to prostě takhle se zase jako změnilo. Já si myslím, že na to má podíl internet a ty diskuse na internetu, kde se z lidí vlastně, z nich vlastně jaksi vypadávají ty démoni.
ty diskuse na tom internetu jsou někdy úplně sprosté a naprosto neodpovídají té situaci a ovlivňuje se celá ta společnost a to je od toho roku 2005 nebo co, kdy jsou v takovémhle množství ty diskuse na tom internetu. Ty úplně ničí to vlastně, já nevím, morálku společnosti, bych řekl. Takže jak je to s internetem generuje démony? Proti bohužel pojít nebo ráme to kolem. Tak týká se to také toho? No, já bych dal možná jednu poznámku, která se toho může týkat. No, teď se objevuje takové jedno pravidlo, týká se to psychologů, já jsem třeba se Scotta Pecka a podobně, ale je to takové pravidlo a je to rychle, v současné době rychle čistit, že když se někomu něco nelíbí, tak ten problém má u sebe. Ale ve chvilce ty lidi, místo aby to řešil u sebe, to začínají ventilovat venku. A ve chvilce, kdyby si to vyřešil u sebe, tak se ta společnost rapidně změní. Ono to může souviset třeba s takovýma Rupert Sheldrake, takový ty opale myšlenkový, jak se vyvíjí vědomí. A my jsme v době, kdy tyto věci jdou extrémně rychlým způsobem čistit. My totiž vůbec, jako já teďka převěnuju duchovním věcem a vlastně vím, že teďka jsme ve speciálním období, který vlastně trošku charakterizují májové. Mě překvapila, bylo nám například nedávno pořád Nedej se, byla tady šamanka majská, šla po Praze a řekla, no vy tady v České republice máte energii, kterou vlastně máte přispívat Evropě, vy už nic vytvořit nemusíte, vy tu energii tady máte. Jenže my si to vůbec neuvědomujeme. A my potřebujeme možná hmotnou věc, tak já vám řeknu ještě jednu hmotnou věc. Běžte po Karlově mostě, tam je socha Kristu, když se podíváme z vodnější straně, tak je na pravý straně. Tam jsou takový dvě zlatý, lidi se toho hodně dotýkají. Chvilku to podržte, ty věci. To bije, má to rytmus srdce, když se podíváte. Pak můžeme přemýšlet o tom, co je hmota a co není, a co není, co je realita a co není. Tak já nejdřív tady chtěl tátce. Jednak pan profesor Rakušec, který je nikoli z naší katedry, z katedry sociologie, tak vlastně vydává, je to vždycky v horizontě jednou za 10 let, výsledky podrobného zkoumání právě postojů české veřejnosti. Je to opravdu dobré si to vzít z roku 1991, 2001 a 2011 a dívat se na ty trendy v těch jednotlivých otázkách nebo v těch jednotlivých postojích. A skutečně toto tam je. A vy jste se vlastně ptala, čím to je. Já můžu říct v té jedné otázce, čím to není. Když se podíváme na vztah těm uprchlíkům, tak pokud bychom se koukli na takový ten jakoby jednorozměrný marxismus, tak ten by říkal, protože ty lidé se mají blbě, tak jsou proti uprchličtí. Toto se tam vůbec neukazuje. Jo? Že to prostě nesleduje tady tu linii. Jo? Takže to není určitě ekonomickou situací. Lidé, kteří se mají ekonomicky poměrně dobře, nebo dokonce velmi dobře, tak vlastně v té množině najdete taky a to zastoupení vlastně nemusí. Že se mají velmi dobře. Když bychom se ptali, já tady tu otázku tam nepadla, jo? Ale já zase, když bych potom šel do těch kvalitativních, tak těch kvalitativních vlastně skutečně to není způsobené ani tou ekonomickou, ale ani tím vnímáním té ekonomické situace. Čímž neříkám, že tam není vůbec žádný vliv. Já myslím, že kdyby se prudce zhoršila ekonomická situace, tak se jakoby posune ta čára toho dělení a budeme prohrávat. Jo? Že teď je to pro půl na půl a může se stát, že budeme jako v těžké defenzivě, pokud se změní ten kontext. Ale to je, jakoby, čím to není. A já těm, řekněme, internetovým a facebookovým diskuzím určitě to proměňuje jakoby to pole toho sdílení vědomostí určitě. Já k tomu ty výzkumy příliš neznám. To, co vím, je, že používání Facebooku vlastně umožňuje vytvářet jakoby pobyt v prostoru, kde sdílím, který ten prostor sdílím s lidmi, kteří mají ten pohled v těch fundamentálních otázkách stejný jako já. Což je vlastně konec toho, to, co si ceníme na demokracii, nebo to, co bych tady řekl, že pro mě je hodnotou demokracie,
tak to ten Facebook vlastně jakoby umenšuje, protože já třeba bych úplně se vším nesouhlasil, co zaznělo tady mezi námi čtyřmi, jenomže si nad tím budu přemýšlet, já jsem to slyšel, něco to ve mně bude dál dělat a budu si nad tím přemýšlet, protože to bylo hrozně zajímavé, to, co jste říkal, jakkoliv s tím nesouhlasím. Prostě najednou jsem vstoupil do prostoru, kde to, co sám považuji za samozřejmé, se mi zpochybňuje. Ten Facebook vlastně tady to jako umenšuje, jo? A souhlasím s tím, že na Facebooku existují skupiny, já je jakoby hodně sleduji a zajímají mě, ve kterých jako ta kultura té skupiny je založena na jakémsi skupinovém běsnění agrese, jo? Tak to určitě je. Pro mě otázka je, jako, které ty síly vlastně působí magneticky k tomu, že ty lidé se ocitli tady. Asi to nejsou ty ekonomické, nebo to nejsou převážně ty ekonomické. Je to skutečně na výzkum, já to zase použiju tu slovo, prostě té demonologie, skupinové demonologie, která se tady děje. A ještě možná na Martina velmi stručně, jestli můžu. Já s tím určitě souhlasím, že ten komunistický režim a ti jeho démonové jakoby dožívají. Oni se jejich síla zmenšuje, protože nejsou podporováni v tom novém prostředí, ale vlastně jakoby ještě furt působí a dožívají. Ale to neznamená, že ta nová doba nepřinesla jakoby své vlastní démony. A dokonce k tomu ještě jako bych dodal, že někteří lidé, podle mě, já to vidím třeba trošku v Polsku, kteří byli strašně dobrý bojovníci proti těm démonům starým, se nedokázali, což ale taky není jejich povinnost, ale nedokázali rozpoznat ty démony té nové doby. Jo? Třeba myslím si, že Václav Havel krásně odolal, nikdy se nespronevěřil tomu mamonu. Jo? Takže on ne, ale nevím, jestli úplně přesně on, ale daleko víc si myslím, že to platí na to Polsko, že ti lidé, kteří fakt byli stateční, pro mě budou do konce života vzory, tak vlastně neviděli dobře zrod těch démonů nové doby. Jo? Tak tady bylo ale ještě jeden. Představte si, že mluvíte se svou vnučkou ze čtvrtého kolena a ona se vás vyptává, jaký ono to bylo za pradědečka. Já jsem slyšela, že prý lidé museli pracovat, protože neměli žádný automaty. A zase se říkalo, že se dožili třeba 40 let, že záření bylo tak slabý, že neumřeli dřív. A tohleto, jednou jsme tohleto takhle diskutovali tím způsobem někde v Britské Kolumbii a závěr byl, že z toho, jak si někdo představuje, že to bude v životě vnučky a pravnučky, že z toho plyne, co on si myslí o dnešku, to, že je takový indikátor, tak pokud někdo by tady něco takového chtěl říct, jak si představuje vzdálenou budoucnost, tak ho můžeme spíš prokouknout, co si myslí o dnešku. Děkuji vám. Tak se někdo rychle reagoval, Martin, čeho? Tak napadá jenom, víte, docela tak jednoduše. Já jsem byl v roce 2001 právě v té Americe, když tam mají ty dvojčaty letadla. A to pro tu společnost byl takový šok. Jakoby ta křesťanská společnost jenom si byla zaskočena tím muslimským, tím islámismem, tím terorismem, této podobě, protože já jsem přišel koupat někam do jezera, přišel člověk věřící, říkal konec světa, to byl věřící člověk, evangelík, a říkal, co to je, tak jsem se vrátil, podkal jsem televizi, říkal, to je science fiction, tyhle teda těch mrakodrapů, ne? A najednou ty Američani byli tak nemalý, já jsem cestoval měsíc a najednou byli úplně otřesený přes Unión Tesorku 1865, tam byla válka, jako první, druhá, třetí Evropy. Ale prostě byl to nějaký zásad do toho vědomí, do toho světa, který se nějak tady porušil a začal se chápat strach, teror, soupeř, nebo to ten svět těch systémů, najednou byl ohrožen něčím. Jsem si naprosto asi nechápali, protože ten, jsme nežili to evropským světem, Evropaní. Najednou nám to daleko zbaštit za to, co jsme jim třeba prováděli, to otroctví a takové věci. Najednou, to už tenkrát před tím aktem řekli nějaký erbové píšovi, jsou ty erbeři nějaký studení, všim si se takový, ale já nevím, a co. No, takže pro mě to bylo to 11. září 2001, já jsem trochu jako historik, já mám ty fakta, takže tady bych to viděl. Prosím. Já
bych tady chtěl říct jenom to, že mě zaujala přednáška pana Zeleného o životě v Amazonii dříve, dnes a možná budoucí vývoj. Mně se líbilo také jeho rozdělení lidí na období předakumulační a po akumulační. Ono to tak nějak možná trošku souvisí, že je takový trochu jiný dělení, kdy lidé ještě byli sběrači, žili někde v tom pralese a pak se stali zemědělci. A ono tam ty sběrači tak trošku připomínají, aspoň v mých očích, to předakumulační období a ty sběrači už to akumulační, protože on už takový zemědělec, ať už byl sebehodnější nebo sebesobečnější, už musel schraňovat něco, aby příště zasel. A teďka druhá věc. Sám jste říkal, že Amazonie je obrovská země, aspoň jako Evropa nebo tak nějak, můžu se o nějaký ten kilometr čtvereční mílit, ale že tam v té oblasti žije těch indiánů, já nevím, 100 000 nebo možná se pletu trochu víc, trochu míň, ale zase proti tomu je stovky milionů lidí v Evropě, tak je to nic. Oni žijou v souladu s přírodou, ale na druhé straně ten život sebou přináší asi to, že je to v podstatě, jak se říká, z ruky do úst. Den ze dne, žádná akumulace, žádný zemědělství. A teďka tento svět se chce nechce dostává do střetu s moderní civilizací a ani tam nemusí přijít nějaký developer nebo čeraž, že jí to tam zabere v případě, že si veme nějakou soldatesu, aby je vyháněli, proto se tam asi stává, aspoň co jsem slyšel v novinách. Ale oni tak nějak zatím třeba netoužili po cestování, netoužili po našich věcech, ale oni se s tím kontaktem s tou civilizací, s těma věcma začnou prostě seznamovat. Zmiňoval se taky v tomhle případě péči o životní prostředí. Oni v tom období, které ještě jsou, v podstatě něco takového vůbec neznali, protože to nebylo nic potřeba, protože on tak nějak byl rád, že vyrobil to, co vyrobil a sněd to. A nějaký zbytek, když pozvod nějakého toho tapíra, no tak to zlikvidovali místní věry, nebo jaké zvíře tam funguje na této úrovni. Ale co z toho vyplývá, že tento svět je v podstatě svým způsobem taky v úpadku, jako je naše západoevropská a severoamerická civilizace. Protože tím kontaktem s tou naší civilizací oni začnou získávat naše touhy, naše přání, naše chování. Oni navíc tím, jak teďka začnou mít ty věci od nás a dostanou se k ním, tak pravděpodobně se stanou tak trošku vlastníky, ale bude jim tam chybět ten náš stoletý nebo tisíciletý vývoj, kdy my jsme se s tím žili. Takže oni v případě, že to bude pokračovat dál, tak se dostanou třeba do konfliktu s tou naší civilizací asi podobným způsobem jako jisté etnikum, které tady žije, které v podstatě je již taková životní filozofie jeden ze dne a v podstatě s naší způsobem života se nesnáší. Čili je to před zánikem. A podobně toto dopadne s tou péčí o životní prostředí i s těma uprchlíkama. Nakonec, co samozřejmě budeme kulturně obohaceni, o co budeme obohaceni, bo oni nám sem přinesou prvky svého života a samozřejmě, když jich bude hodně, tak oni se nebudou přizpůsobovat nám. Navíc my se ani nestažíme je tak nějak tomu navádět, protože my chráníme menšiny. Čili oni naprosto správně budou naplně říkat, vy se přizpůsobíte nám. A vy jste byl v Amazonii, já jsem byl i když jenom jako turista na středním východě, ale pokud opustím hotelový rezort, tak jako tak můžu vykládat o třídění odpadu, organizovaném skládkování a jak říkám, přinesou do Evropy jejich způsob života a samozřejmě v Paříži a tak žádné no-go zóny neexistují přece. Ale když člověk přijde tak nějak do těch přistěhovaleckých čtvrtí, tak jako to tam vypadá trošku jinak a ta péče životního prostředí jde, nechci říkat kam. Takže jenom tohle, ale děkuju vám za tu vaši krásnou přednášku. Je to trošku, ne jak to říkám, ale počátek ztraceného světa.
chtěme s Jirkou, než předám atepány na případnou reakci domy si vstoupit, protože tohle je v podstatě narazivé na jádro tyhle přednášky nebo toho problému a té otázky. Stavě tady bylo řečeno, že nemůžeme se vracet a určitě není řešený teď hurá do Amazonie a jako si tady udělat Amazonie a vrátit se nepravděpodobně to spolne. Ale všechno jde ve spirále. A víme, že se jaksi opakují ty kruhy a samozřejmě jsou nějak buď dostředivé nebo odstředivé, ale jinak to běží. A tou otázkou, která tady byla položena, je, jestli opravdu tady z tohohle pozitivního, co tady bylo nastíněno, co učarovalo třeba Tapanovi, zdali je možné se aspoň nějak inspirovat v tomto světě, kde jsme nejenom kontaminováni všemi cizorovými látkami a to, co všichni víme, ale i tou šílenou byrokracií, které věnujeme čína větší část svého drahoceného času života. Bohuslav Vinka měl úžasnou o tom přednášku své tiskárně, získával toner. Prostě jsme do toho zapřadeně zamotaní. A já jenom se ptám, jestli je zde nějaká možnost se aspoň nějak inspirovat, netvrdím vrátit se na stroj. A předávám. Tak samozřejmě nikdy nechci, abychom žili jako ten v žádném případě, ten nesmysl, jo. Já to jenom uvádím, že taky je zde jiná pravda. Jo. My máme svoji pravdu a my jsme přesvědčili, že ta naše je správná. Jo. A já jenom říkám, že v jiném životním prostředí zase ta pravda jiná. Jako někde v zapadlém tam Nepálu, tak tam zase mají svoji pravdu. Jo, čili jako my Běloši se snažíme tu naši pravdu rozestřít po celém světě. To mi šíleně jako vadí, že to mi vadí. Jo, takže jinak za ten váš příspěvek, co jste říkal, tak samozřejmě všechno souhlasí s tím, že jsme opomněli na jednu věc, my se neustále tady bavíme o materiálních výhodách. A o materiál. A zapomínáme, že svět má určitou mít rovnováhu mezi materiálem a duchovnem. A to jsme tady úplně opomněli, ovšem na to je zase by byla další sezení. Takže já si myslím, že právě to duchovno, my jak jsme vyčpělí, že jo, tak jsme bohužel náchylní na kdejaký sektářský věci, že jo, protože neumíme rozlišovat, opustili jsme křesťanství a teď se vrháme do všech možných jiných náboženství a hledáme nějakou cestu. Že jo. Naštěstí ty Indiáni jako tu žádnou cestu nehledají, protože tam jsou tisíce let. Oni prostě věří, a to je ta víra, to je to, oni věří v ducha přírody, všechno je živý pro ně. A to je důležité, že ke všemu mají posvátný vztah. To je to, že u nás my nemáme posvátný vztah už k ničemu, ani k životu. Jo? Ale tam mají posvátný vztah ke kamínku, k vodě, k padajícímu listí, k poslednímu mravenci. Já si vždycky vzpomínám na jednoho pemona, který jak je chytil mravence, který jako jim slouží u těch iniciačních zkoušek, že jo? Takže jak je kousaj, těch tří sám mravenců je kousaj, že jo? A pak jako také hezky ho položil na zem a řekl krásnou větu a v tom je odražen celý ten vztah. Nešlapte nám po mravencích. Jo? A to je to, co my jsme. My prostě nějaký mravenec, co to je? Zašlám nebo nějaký pavouk, to je hnusný, nebo to je sklípka, fuj, tak si to rozmač. Jo? To je náš běložský vztah. My tomu prdle srozumíme, ty přírodě, a jak můžeme, tak si ji klasifikujeme. Jo? Do přihrády. Jo, my se učíme už ve škole o živé a neživé přírodě. Už to je zavádějící, že? Ale protože my tomu nerozumíme, no, tak to taky musíme škatulkovat. A Indián je zděšený, jaká neživá příroda, prostě je živý všechno. Jo? A to už jde na úplně zase nikam jinam, kde prostě to už my nechápeme. Náš mozek prostě už se to nebere. A obávám se, že za pár let užíváním internetu, když jako internet tady všude vzýváte jako nové božstvo, tak já to vidím jako ďábelský. Já jsem jako nedávno napsal článek do literárek s internetem v horách zániku, ale na základě, je to taková nadsázka, ale přečtěte si rozhovor profesora neurologa Sráskýho. Tam on říká, že opravdu neustálým používáním, ať už kalkulaček, nám odumírají určité neurologické trasy. A mozek je k tomu stavěný, aby řešil.
A najednou my prostě ho dáváme stranu, aby nic neřešil. Tady všechno máme, Google všechno má, ten to všechno vyřeší. Jo? A postupně nám odumírají ty trasy. Takže on, ne já, a já s tím souhlasím, se domnívá, že za 50-100 let to lidstvo už bude vypadat zcela jinak. A bude spíš podobno těm ravencům, kteří prostě vykonávají určitý činnosti a nemusí mít k tomu ten mozek jenom pár těch tras. Děkuji vám, přátelé. Možná ještě mě ostřejmě, proč jsem vůbec tady to téma vytáhla, mě totiž zaujalo. Mě zaujalo, že OSN v poslední dekádě řeší něco jako je znalost původních a místních obyvatel, indigenous and local knowledge. A proč to řeší? Oni se snaží využívat znalosti těchto původních etnik, které jsou usazené, verifikované časem a na experimenty, používat právě při řešení globálních problémů, jako je třeba klimatická změna a jiné. Takže to je důvod, proč vlastně jsem tohle téma vytáhla. A jenom ještě dodám, že bych hrozně ráda někdy hledala prostě z ruky do huby, takzvaně, tady si ten papáju, tady banán, průměrný, co se týče té farmacie a toho, jak tady bylo řečeno, zdravotnictví, jak to mají s tím těžký nebo žádný, ale průměrný Amazona, mladý kluk v Amazonii zná 200 pilin a tady vám řekne, tohle je na to, tohle je na to, jako v životě bych to v lékárně nedostala mezi námi. Jo, nechci to idealizovat, ale tohle byly ty důvody. Tady ještě byla reakce, já to hned předám. Já jenom takovou drobnou věc k tomhle tomu, musíme si uvědomit, přátelé, že oni drží ve vědomosti 99% genetických zdrojů. 99% genetických zdrojů drží tito lidé. Jako to se, jako náš profesor botanik, když tam přijde, tak si nezná nic. Ale oni znají všechno, absolutně všechno. A samozřejmě tam se darou farmakologové, aby to z nich dostali, že jo. Ale oni se nepovažují jako my za pány všeho tvorstva. Jo, tady je, bohužel to vychází trošku z Bible, já jsem dneska byl zrovna v kostele po delší době a tam se četl, že jo, když vznikal svět, takže teďko přijde, stvořil jsem člověka, který bude pánem toho tvorstva na zemi i ve vodě. Že jo. Z toho, jako my jsme si řekli, že my tady vládneme. Jo, my tady vládneme. A proto to tak vypadá, že jo, ten Indián ten se považuje za zvíře. My už, i když jsme zvířata, jo, to, ale on se považuje za zvíře, za drobný kamínek v tom kosmu, kde zase, pardon, životní prostředí, my tady máme lesy, vody a stráně. To je směšné, pro Indiána je to celý kosmos. Jsou i planety, všechno. Ty jeho znalosti, nejenom botanicky, on zná 400 souhvězdí, kdo to zná, zná. Jo, a taky bychom mohli pokračovat dál, to, jako na to já mám přednášky hodiny hodině. Já jenom chci ukázat, že to není žádný blbec. Jo, že to je člověk, který prostě má obrovské znalosti a on s tím nechodí na trh, jako my. My prostě píšeme si CVčka, píšeme knihy vědecky, všechno, on ne. On to má pro sebe, pro svůj národ a pro svůj lid. Děkuju. Já děkuju za ten hezký seminář. Za prvé, chtěl bych se vrátit k tomu, že hlavně už na začátku zaznělo od naší moderátorky, že je dobré se zamyslet během celého toho semináře nad tím, z čeho se poučit a čím se inspirovat. Chtěl bych říct, že asi to nebude nic nového, ale někdy pouze vyřčení věcí, které tušíme a neříkáme, je zdravé. Myslím si, že se nemůžeme teď už učit a inspirovat starýma velkýma civilizacema, jako třeba Mesopotámii, dnešní Irák, jako co se z tohoto hlediska. Nemůžeme se inspirovat v zásadě dnešním Blízkým východem. Nemůžeme se inspirovat ani Pakistánem, Mohenjo-daro,
že jo, civilizace Indusu a Afghánistánem. Naopak si myslím, že to budeme my, kdo, jestli někdo zvládne i tu ekologickou stránku řešit, tak to budeme muset řešit my, ne ty vysoké civilizace. Takže nejenom, jo, a ještě bych chtěl upozornit, že nejenom Amazonie, ale i někdy, ale i některé těžko dostupné části Evropy byly donedávna čisté. Prostě protože tam nebyly materiály, které by se nerozkládaly. Jako, takže dneska já jako majitel psa jsem si v Estonsku kupoval už nové igelitové pytlíky, kde bylo aspoň na švédské, kde bylo aspoň napsáno, že do 3 dnů, že se ten pytlík rozpadne sám. To jsou technologie, které nepřichází z Mesopotámie, které jsou evropské. A Evropa se bude muset pomoct sama. Nebude, určitě jí v tom nepomůžou příchozí. Děkuju. To je pěkný případ. Napadlo, že by stačilo to víno tam nechat, aby se to zhodilo. Ale tím bych založila tady na nějakou kontroverzní diskusi o pískařích, ale co jsem si uvědomila, že je spousta věcí, které prostě nechceme vidět v naší civilizaci. To nás taky vyšlo, to je západ, který bylo řečeno o smrti, o narození, o těchto věcech. Pro Boha dřív se žilo i u nás, to teď nemluvím o Indiánech, to stačí nějaké století, dvě nazad, a žili jsme v jedné cimře celá rodina. Tam se umíralo, tam se rodilo, tam se srovožilo a všechno se vidělo. Ale dneska se o tom nemluví, jednoduše je to tabu. Tak, já asi vám nedám mikrofon. Já vám vstřitý hlas, večno, to bude dobré. Já jsem si jenom chtěl dovolit říci takovou strašně jednoduchou věc. My totiž zapomínáme, tak jako jsou ty zdroje doplnitelné, jo, se, když pojedete falcí políním, tak uvidíte místo polí strašlivé, že jo, útvary, teda ty panely solární, je to na úkor, že jo, obilnin, mění se tím, já nevím, ekonomická, zemědělská struktura a tak dále. Internet je bezvadný, já se dozvím spoustu věcí, jsem nadšený. Pak s hrůzou, že jo, někam zavartuju do nějakých politických debat, a skutečně tam, jak tady pán moudře říkal, tam se jedná bohužel opět jenom o nějaký strašlivý přenos ze sebe, že jo, dostávám ven nějaké věci, nějaké démony a těma zavaluju svět a český národ tím pověstej. Bohužel platí to o mezilidských vztazích. Prostě jako v době, kdy se mění paradigma celého myšlení světového, filozofického, vizuálního, tak zapomínáme prostě jako na nějaký svůj vnitřní daimon, nějaký jako varovný, nějaký lidství obecný. Co to jako je? To je naprosto jako přirozená věc, taková, jak by Hannah Arendtová řekla, jak si z té struktury, že jo, toho, té veřejné sféry, to je jako to potkávání se, to je jako základní komunikace, uvedu jednoduchý příklad z těch kruh. Já se tak pojídám, tak jezdím výtahem dokonce někde v nějaký bile, když nakupuju, a bylo mě fakt z toho nějak smutno. A jel jsem v tom výtahu ze čtyřma patrně Araby. A na těch lidech bylo vidět, a já jsem takový, že takový měl dlouhý vous, tak jsem tam stál, a to bylo skutečně cítit, jak ty lidi jsou nesví. A tam stál takový tlouštík a měl obrovský melon. A já jsem k němu přistoupil, ten výtah byl velký. No on ten tlouštík, jako jsem se bál, že ten melon pustí, že se mě bojí. A já jsem se s tím dal do řeči. To je nádhera, bylo to drahý a začali jsme, on špatně rozuměl česky, ale domluvili jsme se. No on kdyby neměl ten obrovský melon, nebo kdyby ho měl někam odložit, kdyby jsme šli stát na pivo nebo na kafe a mluvili bychom lámenou češtinou. Zapomínáme na základní nějaký jako ad primum situaci, jako těch komunikačních vztahů. Zase to chce samozřejmě nějakou toleranci. Když jsem měl v bruselském metru, přistoupili dvě starší ženy, neměly burky a rabky,
šátky, no a já jsem stál a říkal jsem, že asi je musel úplně, oni se vyděsili, protože rozumíte, kultura samozřejmě, nikoliv jenom ideologie, ale tam jsou zatím věci, které my nepochopíme, nechceme je pochopit, nechápeme je, že prostě tam jako v tom islámském světě je to jinak, že teda muži nepouští ženy, ale zase na druhou stranu si jich váží, na druhou stranu, že když chce získat dámu svého srdce, že musí se sakramensky vidět, aby ji uživil a tak dále. A to jsou prostě jako jenom, jsem to chtěl svést do takového jako společného řečiště, a spíš jenom potůčku jaksi toho základního nějakého jako emotivního přirozeného přístupu, že jo, na základě teda svý emoce, na základě svý nějaký empirie, a ono to, jako my všichni si tady povídáme, jsme otevřený, ale pak jako skutečně vidíme na ulici, no a lidi jsou jak mátohy, lidi se neusmívají, nekomunikujou, proto mě jako naopak fascinují ty multietnické světy, že tam je možná nějaká komunikace. Taky je to složitý, zase, jo, ale tak děkuji za prostor, který jsi mě poskytl. Tak Martin Busík zareaguje. No, my jsme žili rok v Londýně a já jsem to tady zmiňoval tu zkušenost po návratu z Indie, ale já jsem měl taky problém tady v Česku po návratu z toho Londýna, musím říct, po tom roce. A bylo velice zajímavé, protože naše dcera tam chodila do první třídy a to byla Church of England, jako vlastně církevní škola, takové velice zajímavé, propojené s kostelem, farář součástí té rady, školy a takové hodnoty, na kterých tam škola stála, bylo love, trust, hope, respect. Tohle učili vlastně děti, učili od první třídy charitě. Vlastně jako děti dají nějakou svoji hračku do krabice, jde to do Afriky, kartáček na zuby, pastu, dopis. Najednou jsem vlastně jako mohl si osahat to, kde se to vlastně v té britské společnosti bere. Že to je součást nějaké výchovy úplně jako od toho dětského věku, stává se to tou přirozeností. A potom s tím souvisí vlastně ta každodenní komunikace na ulici a to je něco úplně výjimečného. A k tomu třeba příklady, jak se integrovali v 50. letech přistěhovalci z Bangladeše, z Vietnamu, z dalších zemí skrze jídlo. Jak vlastně jako si našli cestu a svoji niku v tom systému, kdy se jich báli Britové, že jim vezmou práci, a byla vlastně podobná reakce už v té době na tuhle vlnu přistěhovalců. Oni velmi dobře vymysleli, že si vlastně vytvoří svoji na sobě vzájemně se doplňující síť tržnic a dodavatelů a restaurací a postupně si získali důvěru Britů, protože Briti s tou svojí příšernou kuchyní se dosáhli nějakou dobrou azijskou kuchyni, zjistili, že je to neotráví. A byl hrozně hezký jako pořad BBC, který ukázal, jak to vedlo k té jako fantastické multikulturnosti Londýna, který tam je. Ale zároveň jsem si tam prostě všiml jedné věci. Třeba King's College dělala studii, která doopravdy přinášela věcné argumenty, které se snažily pokládat proti těm emocím od otázce Brexitu. Vy jste říkal, že to nefunguje, tohle, jako, že tam, kde ta emocionální stránka převažuje, tak ty věcné argumenty nefungují a nefungovaly. Ale zajímavá byla ta korelace, že třeba, že stoupenci Brexitu mají za to, že klimatická změna není způsobená člověkem a nedůvěřují vědcům, nevěří vlastně vědeckému poznání. A pozor, pak jsem úplně analogický výsledek, jsem se díval na stoupenci Trumpa ve Spojených státech a bylo to velmi podobné, či ono to velmi souvisí vlastně se vzdělaností. Já jsem nebyl nějakým extra obhájencem internetu, tady to jste mě špatně pochopil. Já jsem mluvil o intranetu a o tom, že si budou sousedi vyměňovat přebytky elektřiny, nějak jinak to dělat, oni ty elektrony v košíku na jabka tomu sousedově nedonesou, čili tak nějak tohle uvahá. Ale přesto zase, já bych nerad byl, možná, že to je ta moje politická deformace, že přeci jsem prostě v té politice v nějakých vlnách byl dlouho, že se vždycky snažím být tím optimistou a jako tlačit ten vývoj dopředu, jo, protože vlastně být pesimistou je strašně jednoduché. Kdybyste se mě kdykoliv před nějakou klimatickou konferencí zeptali, jak to dopadne,
tak by bylo taktičtější říct blbě. Jo? A jsou takový, jako, kteří takhle k tomu jako vlastně přistupovali a já v sobě mám co si, že jako hledám v tom nějakou tu naději a vlastně jako hledám i ty střípky toho pozitivního, které mohou ovlivnit a dál se vlastně jako, je to asi jiný multiplikátor, který může k něčemu takovému vést a ty se snažím nějak předávat dál, protože si myslím, že v nějaké té epizodě, co jsem tady na světě, řekněme, že se tím dá trochu někam nějaké milimetry něco posunout. Jo. Tak mě vždycky zaujímou nějaké věci, které bych nečekal. Tak když jsem jako já si dělal řidičský průkaz v 18 letech, tak abych ho v 18 letech měl, tak mám dojem, že takhle bylo více než 90% mladých lidí. O to takhle stáli. Ne? Tak v současnosti je to tak, že 24% 18 letých si dělá řidičský průkaz. Co to je za informace v Česku? Podle mě to je informace, že ti lidé už vidí to někde jinde. Už je to vlastně nějaké sdílení automobilů, úplně jiný způsob mobility. Je pro ně asi atraktivnější si koupit iPad a hledat nějaké aplikace, aby mohli vlastně sdílet ten automobil, protože to vidí jako daleko víc trendy a vlastně ale i racionálnější a ekonomičtější, než mít to auto a poslouchat, jak mu z výfuku cinkají koruny skrze amortizaci, když to auto stojí na silnici a nějak se nevyužívá. A si myslím, že jsou to nějaké prostě trendy, které lze sledovat. A možná, že máme i my jako generační problém tohle pochopit. Jo? Že vlastně je to, tak, je to taková proměna jako vlastně vnímání a hodnot. A teď jde o to samozřejmě, aby vlastně jako ty modernizační trendy se dokázaly prosadit proti té omezenosti, která je dána nedostatkem vzdělání. A to bude zajímavý zápas, jak to dopadne. Těžko říct a pravda je, co říká Pavel, musíme být vlastně připraveni na obě dvě varianty. Já vedle toho říkám, že je dobré přispět tomu, aby zvítězila ta první. Děkuji za reakci, takže se to navrací v kruhu. Dneska se sdílí dřív se žilo v jedné místnosti a sdílela se místnost, dřív se prostě půjčovali vzájemně po sobě kabáty sourozenci a dřív se jezdilo stopem, dnes se sdílí prostě autosharing. Tak jako myslím si, že to bylo mý. Co? Martina. Tak, ještě dávám. Já mám ještě asi dvě reakce, které bych se chtěl podělit. První je, že tady zazněly takové jakoby obecné soudy, že prostě my jsme ti zlí a tak jenom to jakoby upřesním a odkážu se na tři výzkumy nebo tři výzkumníky, myslím si, že všichni tři jsou velmi zajímavý. Je to Paul Bloom, je to Joshua Green, a na třetího si za chvilku vzpomenu. Tak jeden z nich zkoumal podvádění u lidí, nevím, jestli jste ten výzkum viděli, ale je prostě zajímavý. Šel na to hezky od lesa a proběhlo to na 40 tisících respondentech ve Spojených státech a on vlastně říkal, jdeme zkoumat, jak umíte počítat. A ti lidé dostali 10 příkladů z matematiky od úplně nejjednoduššího 2 plus 3 až po příklad, který spočítáte, pokud jste v prváku někde na vysoké škole. A potom jim promítl výsledky a oni si měli sami obodovat a určit si, kolik dostanou za každý z těch příkladů, myslím, že $2. A pak říkal, tam to hoďte do té skartovačky a ta skartovačka byla skener, takže on vlastně jakoby mohl zeskyt, jak lidé podvádějí. Mohl zjišťovat, jak lidé podvádějí. A rozhodně tedy neplatí, že jsme všichni podvodníci. Myslím si, že ty výsledky sami o sobě jsou velmi zajímavé. Tak první výsledek z toho je, že existuje velmi malá skupina lidí, která prostě podvádí, co to jde automaticky. Jo? Ta skupina je velmi malá, je to někde mezi 2 až 8%. Je velmi zajímavé, s čím to koreluje, jo? Těch 2 až 8%, třeba z hlediska povolání. Velmi zajímavé. já to nechci říct, protože směrem k těm osmyšli akademici, politici, lidi, kteří jsou třeba v tom show businessu jako úspěšní. Ale takhle to třeba korelovalo. Je to 2 až 8%. A potom ale máte skupinu lidí, která se taky jakoby různí, a vlastně je největší. A to jsou lidi, kteřím se dá říkat drobní přilepšovači. To jsou v zásadě lidi poctiví a sem tam si střihnou, že o jeden ten příklad si dají víc.
Zajímavé je, že drobní přilepšovači v konečném důsledku vykonají jakoby víc podvodů, když se to sečte, než ti ultrapodvodníci. A potom jsou lidé bytostně poctiví a těch není vůbec málo. A on zároveň s ním začal potom si hrát a třeba nechal lidi napsat nejdřív napište desatero. Mimochodem tam poznamenává v té knize, divili byste se, čemu o čem všem si Američané myslí, že je součástí desatera. Ale bez pohledu na to, jestli ti lidé tam to desatero napsali dobře nebo špatně, tak to ovlivnilo míru podvádění, pozor, u drobných přilepšovačů. Neovlivnilo to ty poctivé, protože tam nebylo jak to ovlivnit, ale vůbec to neovlivňuje ultrapodvodníky. Jo? Totiž ultrapodvodníky si můžeme přeložit jako sociopaty. Pak zároveň, když měli zvažovat, co v minulých měsících udělali dobrého a špatného, tak to mělo stejný vliv jako to zvažování desatera. Naopak, v případě, že jim místo dolarů nejdřív dával takové žluté žetoniny, které si pak až následně měnili za dolary, tak to ovlivňovalo zase drobné přilepšovače k tomu, že začali trošku víc podvádět. Stačí jakoby dát jeden mezistupeň mezi bezprostřední zisk těch peněz a už vás to zase posune tady tím směrem. Ale to, co z toho vyplývá, je, že západní společnosti mají zdravé jádro. Máme tady určitou vrstvu, ale nejsem vůbec přesvědčen o tom, že to ty ostatní společnosti nemají, lidí, kteří jsou sociopatičtí, se kterými se má počítat a musíme se vyrovnávat s tím, že v té společnosti jsou. A dobrá zpráva je, je tady velké procento drobných přilepšovačů, kteří jsou ovlivnitelní. Takže to není nějak fatální. Bohuši, ale drobní přilepšovači si myslí o těch sociopatech, že jsou schopní a šikovní a o těch, kteří jsou poctiví, že jsou blbí. To je ta špatná zpráva. Já to jako, že nemám žádný data, který by to jo, že o tom nevíme. Možná to tak je? Ne, a to tak, a tak to být nemusí. Ale nejpoctivěji krádou cigáni. Ty se s tím nějak... Paul Bloom zkoumal děti a vlastně položil si otázku, od jakého okamžiku se v nás objevuje morální vidění světa. Od jakého okamžiku začneme vidět nejenom ten svět faktů, ale i svět hodnot. A ty výsledky toho výzkumu Paula Blooma, tak mě se jmenuje Just Babies, hrozně jako bych doporučil, tak ty výsledky toho výzkumu byly pro mě hrozně zajímavé. Protože on vlastně zjistil, škoda, že kdybychom měli internet, tak tady můžu i pustit nějaká videa z toho výzkumu. On dělal několik typů práce. První byl, že vlastně dítě vždycky s jedním nebo se dvěma rodičema se odstnul v místnosti, ve které byla skříň a ve které se odstnul, jako přišel do ní po chvíli, když bylo vidět, že to dítě uvolněné, přišel další člověk, který nesl náklad a nemohl se dostat do skříně. A sledovali, co to s těmi dětmi udělá. Ty děti měly někde mezi rokem dvěma lety. Tak z těch asi 400 dětí 380, zase to odpovídá těm, mimo malý, velmi malý segment, to dítě přirozeně vstane a jde otevřít tu skříň. Pouštěl dětem, hráli před nimi tři maňásky před těmi dětmi. Jeden byl hajzlík a dva byli hodní. A hajzlík, když něco našel, nebo když to našli oni, tak jim to ukradl a schovával si to k sobě a dával jim to. A pak se ty maňásci odstli bezprostřední blízkosti dětí. Nejenom, že měli potřebu hajzlíkovi to sebrat a dát to těm hodním, ale ještě většinou jako toho hajzlíka majzli. Pozor, on k tomu ale dodává, ale pozor, pokud ty maňásci, ty děti vlastně vstupují do morálního světa podle Paula Blooma někdy mezi 9. měsícem a 12. měsícem. Takže taková ta idea, my pobereme rozum a pak jsme morální díky rozumu, padá. Dokonce to možná je tak, že naše rozumnost je podmíněna tím, že přijmeme nějaké hodnoty. Ty hodnoty jsou první a ten rozum až následující. Takže tu moralitu do sebe dostáváme velmi záhy. Ale co Paul Bloom k tomu ještě dodává hrozně důležitého, ale pozor, dětská moralita, to by byla ta přirozená moralita, ta nekulturní, tak má své limity. Třeba pokud ty maňásci, pokud to dítě je z černošské rodiny, má oba dva rodiče černé, nebo naopak z běloské rodiny má oba dva rodiče bílé, a ten maňásek, kterému je ubližováno, je jiné barvy, tak ho to dráždí mín.
Jo? My jsme jakoby v tomto smyslu jakoby přirozeně nastaveni na to. A tady je úloha kultury. To, nevím, jestli to úplně sobecký gen, ale je to vlastně kmenové myšlení. My jsme morální, ale ze začátku kmenově. Ale není to nic fatálního. Zase Polbluh ukazuje, že prostě v určitém okamžiku umíme opustit tady to kmenové myšlení. Jo? Takže pokud bychom hodnotili tu západní civilizaci, my jsme všichni jako sobecký a všichni jsme špatní, to neodpovídá tomu, co o těch společnostech víme. Jo? Neodpovídá to žádnému z těch výzkumů lidí, kteří se tomu věnovali. Tak jenom. Já bych ještě jenom, co tady bylo předřečeno, já jsem žil 5 let v Kolumbii a samozřejmě to se každý otřese, říká, to je hrůza, ale to jsou všechno pouze naše zase představy naivní. Není kulturnější národ na celém americkém kontinentě, jako jsou Kolumbíci, není slušný národ, jako jsou Kolumbíci. Naopak, oni říkají, ty Španělé mluví Evropané, se mluví přizprostlí, jo. Ano, prvně, mluvíme zprostě, jo. Já jsem za 5 let neslyšel zprostý slovo. Ty mluví nádhernou španělštinou, nádherně se k sobě chovají a nějaké násilí, které, ano, to dělají těch 5%. Těch 5% hajzlíků, ale 95% jsou slušní lidi. Já jsem někde zapomněl Deštník a za 14 dní mi tam ještě vysel. To tady ve Střešovicích ho nechám, otočím se a je pryč. Jo. Takže ne, to jsou takové ty naivní představy a všude se vás tam ptají, jak se máte. Jo. A když se jich zeptáte, tak oni se mají všichni výborně. A zpočátku nás to šíleně štvalo, říkalo, to je přetvářka, to je hnusný. A pak nakonec jsme zjistili, že ono to není špatný. Jako, je to pozitivní myšlení a já jsem pak přijel do Prahy a třeba zvednu telefon a volám někam na úřad a začnu, paní, jak se máte? No ta zpočátka, pane, co je vám do toho? Co je vám do toho? Jo, to bylo při těma 15 lety, jo. A taky já to dělám stabilně furt, ale můžu vám říct, že se to zlepšuje. Můžu vám říct, že se to zlepšuje. Jo, ale zpočátku, jako, nebo když jsem jel metrem po těch schodech a začal jsem se usmívat na tu protijíždějící řadu, tak jsem čekal ty reakce, jo, tak on mě asi poměde, nebo to, no, ale můžu říct, že za těch 15 let, jako, se to drobet zlepšilo. Děkuji. Ještě s dovolením na chvíličku navážu na to, jak tady párkrát padlo, jestli náhodou evropská civilizace není v úpadku, nespěje k zániku. Potom Bohus říkal, že to třeba v některých ohledech známý není tak špatný, alespoň jako z jednotlivci. Já si myslím, že dost pádný argument, že to je minimálně příběh s otevřeným koncem, je to, že zatím přece jenom vidíte, že ten migrační proud je prostě z Afriky a z Blízkého východu k nám nikoliv naopak. Jo, lidé prostě hlasují nohama. A kdybychom na to měli už dneska viditelně tak zle, tak asi nebudeme takovým migračním tlakem, teda, protože asi nebudou k horším. A protože v té pozvánce jsem měl pocit, že tam celkem je vypichovaná právě ta otázka, řekněme, migrace, migračních tlaků, jak se s nima vypořádat, tak jenom pár nesourodých, opravdu nesourodých ještě poznáme. Jistě, že jeden extrém si myslím je, a asi ho nikdo z nás nebude opakovat, je obhajovat, je ten, že jak si Čechy Čechům, ať se k nám žádní cizáci netlačí a prostě my si tady uděláme svůj krásný, dokonalý svět a nazdar. Jo, uzavřeme hranice. Já myslím, že to asi nikdo, aspoň z nás, co tady jsme nebude. Druhý extrém je, řekněme zase ten bezbřehý altruismus, jak si všichni buďte vítáni, musíme to zvládnout, jo, nevíme sice jak, ale musíme to zvládnout. A teď si myslím, že narážíme, je to vlastně velká výzva, jestli a zase kdo tomu rozumíte, tak mě klidně dejte nějakou inspiraci. Pravděpodobně existuje nějaká rozumná absorpční kapacita v každé společnosti, kolik v jedné generaci nebo během roku v jedné generaci můžeme přijmout, řekněme, lidi, kteří přicházejí z jiných kulturně civilizačních okruhů a jak by řekl Jiří Dinsběr starší, žijí v jiném, v historicky odlišném čase. Jo, oni jsou prostě jiní, aby to nebudu rozpitvávat, ale není to jednoduché. Takže pravděpodobně existuje, nebo bychom měli zkoumat nějakou hranici, kde ještě nějaká rozumná absorpční kapacita, aby nás to nerozložilo, a zároveň, abychom se, řekněme, obohacovali a trošku vypomáhali. Já tady kratičká odbočka,
Ale kdysi jsem četl knížku City of Joy, to je o slavu v Kalkatě, kde působí polský kněz, který se snad setká s matkou Terezou a on chce žít jako ti nejchudší z nejchudších a říká, já teď přijdu, budu tady sloužit, budu žít jako oni ve slavu, budu jíst jenom jedno jídlo týdně a tak dále, prostě chci žít jako oni. A ta matka Tereza, nevím, jestli to reálně řekla, nebo jestli je to jenom fikce, to teď nevím, ale ona říká, to nesmíš. Jo, ty musíš dobře jíst třikrát denně, musíš odpočívat, protože jinak se na tebe nalepí infekční nemoci a ty do půl roku zemřeš a už nikomu nepomůžeš. Myslím si, že Evropa trošku, kdyby podlehla jenom nějakému bezbřehému altruismu, tak můžeme dopadnout stejně. Jo, tak dobře, tak přijmeme 10 milionů, 100 milionů, 400 milionů, 800 milionů těch, kteří přichází, ale vlastně Evropa už potom nebude Evropou a je otázka, jak se to bude dál vyvíjet. Vlastně taková, možná nevím, jestli se nebylo představený, ale já vlastně jsme v Olomouci před časem založili katedru rozvojových studií, my se snažíme nějak, jak si mělo to být na to, abychom nějak kvalifikovaně učili studenty pomáhat v rozvojových zemích. Možná to byl velmi naivní projekci, předpoklad nebo uvaha, ale nicméně pořád nějak si myslím, že aspoň v principu, jestliže chceme lidem, kteří nežijí tak šťastným životem, jako my, alespoň materiálně, tak bychom se měli snažit jim pomáhat v jejich domovech. Jo, Evropu tady budovali desítky, stovky nějakých generací, ale my se to prostě taky musí nějak vybudovat. Ovšem, jestli na druhou stranu samozřejmě ten život se někdy vyvíjí trošku jinak, než si představujeme, takže vzhledem k tomu, že třeba v těch afrických zemích dneska všichni mají přístup ke sdělovacím prostředkům a mají velmi jaksi zkreslené představy o tom, jak vypadá život na západě, protože si dívají na televizi, na reklamy, na projevy politiku a tak dále, tak je to velmi zkreslené. Tak je otázka, jestli celá je ta koncepce rozvojové pomoci, o kterou nadále věřím, že se musíme snažit, ale jestli to prostě nebude přehrušený tím úplně jaksi opačným trendem utíkám do Evropy. Jo? Protože tam je přece ten ráj a tam se vyřeší naprosto všechno. Takže možná, že zatím pořád hledáme, neumíme najít nějakou rozumnou absorpční kapacitu a co udělat pro to a jak, abychom tu absorpční kapacitu dokázali zachovat. No a aby to, a poslední poznámka, to už já vám z dovolení na závěr řeknu jeden vtip. Jak tady možná s Martinem jsme trošičku vystupovali, Martin více optimistický a více pesimistický, ale myslím si, že ani jeden z nás bytostný optimista a bytostný pesimista, tak možná to někteří znáte, ale mi se to celkem líbí. Jdou dva muži v tunelem po železnici a optimista říká, tam vidím světla na konci tunelu. Pesimista říká, to nejsou světla, to je přihybějící vichry. A strojivce si říká, co je to za dva debilí, kteří tam jdou po koleji. Tak nějak vypadá na světla. To škutinu znáte, ne? Prezidentu a vězně. Ten optimista, pesimista, to znáte, to škutinu. Ten pesimista říká, jak je rozdíl mezi optimistou a pesimistou. Pesimista říká, to už tady už je tak bídně, že už nemůže být hůře. A pesimista říká, ale můžeš. Tak končíme tak poměrně rozpoplně, nicméně žartovně. Já jenom k tomu, co jste říkal o té pomoci. My jsme prožili v Pakistánu 5 let. Já jsem byla, i s manželem jsme byli v roli těch, kteří přijíždějí do jiné společnosti, do jiné civilizace. Samozřejmě s představou, že vlastně se něco naučíme a s velkým optimismem a energií. To, co jsme tam viděli a zažili za 5 let, bylo skutečně něco, co se velice tady se to strašně špatně vysvětluje. Hlavně v této situaci s migrací z Blízkého východu. My, co se týče toho názoru na migraci, já myslím, že problém je v tom, že jsme v té univerzální rovině jsme pro migraci, vlastně chápeme, proč je to důležité a tak dále. Ale neklademe si otázku, odkud jsou ty lidi, odkud přichází, třeba jaký je jejich vztah k životnímu prostředí nebo vůbec k nějakému kolektivnímu životu. Já jsem byla v šoku tady, když se začalo mluvit o migraci a o lidech z Blízkého východu, muslimech a tak dále, protože jsem novinářka
A měla jsem tendenci samozřejmě o tom psát. To, jakým způsobem, to vůbec nebylo možné. To prostě nikdo nechtěl a říkal, prosím vás, tady šíříte jenom takový jako negativní řeči a my to nechceme slyšet. Protože to byly zkušenosti a to jsou zkušenosti, i co se týče třeba pomoci těmhletěm lidem. Jo. Jsou to hierarchické společnosti, kde musíte znát svoji pozici. A musíte se takhle i chovat. Těm, co jsou pod váma, autokraticky, těm, co jsou nad váma, prostě podbízivě, jo? Jako musíte složit. Já jsem, co se týče pomoci, já jenom tu jedinou zkušenost, taky jsem měla tendenci pomáhat, byli jsme diplomaci, tak když byla nějaká kritická situace, někde se přimluvit a tak dále. Za nějaký čas jsem zjistila, že to vůbec neznamená, když nezištně pomáháte, že to, co u nás, jo? Že to je pomoc prostě. Kdo nezištně pomáhá, ten slouží, a je to sluha. Jo, už jsem pak měla telefonáty, zařídíš tohle, zařídíš tamto a tak dále. To je jenom minimum těchto zkušeností. Byly velice, jak bych to řekla, složité. I co se týče úplně jednoduchých lidských pomoci, vlastně všeho, na co jsme zvykli. Jo? Že třeba i v ty domácnosti, ta hierarchie, jak se chováte k těm lidem, přátelství samozřejmě, bez toho, abych já se tvářila jako nějaká prostě madam a tak dále, co se ukázalo po 2 týdnech, prostě úplně sebevražedná záležitost. Jo, takže a už nemluvím o tom, jaký mají vztah k životnímu prostředí. No? To si neumíme představit vůbec, co znamená, že se neodváží odpad, že to tam hníje někde, že se každý pátek museli jsme utěsnit všechny okna, protože všechno se pálilo na dvorku a bylo to hrozně nebezpečné. Prostě x takových příkladů. A nejhorší zkušenost byla, že když jsem o tom chtěla mluvit, jo, tak tady jsem se okamžitě zařadila mezi nějaký xenofoby a tak dále. Jakoby nikdo nechtěl slyšet pravdu. Já bych k tomuhle řekl tolik, že to je skutečně velmi důležitá věc, a jestliže Pavel mluvil o té určité absorpční kapacitě u nás tady, ono je to i opačně, že my bychom měli mít určitou, že my to takto nevyřešíme, ten problém, který je. Je to přesně, jak ty říkáš, že je potřeba opačně, aby naši lidi šli tam. Já jsem teda měl třeba tu výhodu, že jsem pár let složil v amerických knihových sborů, který s tím mají poměrně velké zkušenosti, takže můžu potvrdit to, když jsem třeba v Maroku se ptal těch Američanek, jak tam teda vlastně v arabském světě fungují, tak oni říkali, že to bylo velmi obtížné. Ale oni si našli ženy a s těma ženama to už bylo něco jiný, než ty muži, který prostě ty ženy tam neto a takto, jo. Ale to, aby se dokázalo tam nějakým způsobem pomoct, tak to musí být pomoc prostě jako osobní. To ne taková jenom ty oficiální rozvojové pomoci, která potom většinou tam končí prostě víme kde. Jo. Takže tohle to je to, co by bylo potřeba, ale to by znamenalo teda obrovský úsilí, že by tyto naše státy do toho dali. A to zatím bohužel tady vůbec nevidíme. Jo? Tady se pořád chlubíme to, jak pomáháme a kde si cosi, ale přitom neplníme ani ty závazky, které jsme dali jako na tu oficiální pomoc. Jo? Na to, aby třeba toho se tady propagovalo, existují třeba i ty evropský dobrovolníci. A to, jako, že by se tady třeba s tím seznámili lidi, že taky jako je i tato možnost, jo? Nebo aby prostě, vím, že moje kolegyně se snažila něco takového tady jako taky udělat ty mírové sbory český, že jo, už kdysi, no ale naprosto zkrachovala, protože nebyl zájem prostě jakkoliv pomoc. Já bych měl, velice bych tady navázal na kolegyni z diplomacie. No, jo. Jako, já jsem taky chodil na ten tenký let velice často, mám dost vyhraněný vztah pomoci jako takový, že jo.
Protože, hele, když dáte žebrákovi 1000 korun, tak pořád je žebrákem, ne? No to je, jo, prostě, já si pamatuju určitě, ty dříve narozeniny, dělal se obrovský koncert ve Wembley. Před asi 15 lety tam byli všichni zpěváci, tam se vybírali miliardy pro Afriku. Co z toho zbylo? No nic. To se prostě nechce nikam dojít, to se rozkrade samozřejmě. Totiž my nechápeme, že tam je klanový systém, tam je kmenový systém, tam je prostě systém, který, jako my když nepochopíme, tak se nemůžeme dostat k tomu jádru věci, jak opravdu, když chceme někomu pomoct. Ale jinak prostě my se na to díváme, že všichni jsou si rovni. Pozor, tam prostě si nejsou všichni rovni. A ta naše pomoc prostě ta vyjde absolutně vnímeš. Jo, vnímeš. Jo, já když jsem pomáhal zemětřesení v Arménii, tak jsem šel přímo za těma lidma. Tady máš, jo. Ne žádný institut, jo, ne žádná strana vláda, že jo, tak se to rozkrade, jo. Nehrdí na to, že spousta lidí v Americe je hrdý na to, že nechci, aby si je pomáhal. Já si stačím sám. Já umím. Já jsem ten Jura, to je takový to, jo, u nás, tak já jsem Jura. Speciálně ty moje indiáni, ne, ne. Ne, odmítaj. Ne, každý se musí ze svýho průsebu dostat sám. Svojí vlastní cestou. Potom je silný a potom já přežiju. A jak já furt dotuju, tak vlastně já z něho dělám slabocha. Já z toho dělám slabocha. A ten nepřežije. Tak Bohuslav Vinka a Šopin. Tak já ještě taky na to zareaguju. Já si myslím, že se zase jako sklouzlo trošku k absolutizaci. Jo? Že pomoc je vlastně špatná. Tak já to trošku rozmělím. To jsem neřekl. No, vy jste říkal, jako já jsem proti tomu pomáhat a systému pomoci, který je ten běložský systém. Pomoc má mezikulturní rozměr, takhle to bylo myšlené. No, mně se znamená, že člověk si má pomoct sám. A já bych, v zásadě jo. Že ho máme naučit, aby si mohl pomoct. Ne, tam zaznělo, člověk si má pomoct sám. A já bych jakoby rozlišil tu situaci. Já bych rozlišil tu situaci, kdy máte člověka, teď mu nějak pomůžete a on to udělá 10krát, mimochodem v té Bibli je napsáno, a když přijde po 11, tak taky. Ale teď tady od toho odhlednu, ale toto je jiná situace, než když někomu třeba spoří barák. A já si myslím, že existují situace, ve kterých máme pomáhat. A je otázka, jaká je forma pomoci. Samozřejmě, já úplně souhlasím s tím, že si musíme dávat pozor na to, abychom nepomáhali těm, kteří pomoc nepotřebují, respektive aby se tam třeba rozkradl, s tím úplně souhlasím. Ale z toho já si pro sebe neodvozuji, že pomoc je špatná. Z toho si pro sebe odvozuji, musíš dávat pozor na to, jak pomáhá. To vše vracíš, promiň. Já taky jsem proto, když je někdo vyhořel, tak jdu pomoct. Jo, ale tak v tom případě jsme ve shodě. Ale já jsem chtěl, aby tohle zaznělo. Aby zaznělo. To je přeci samozřejmě, to je pochopitelné. Pak ještě jedna poznámka. Já, jak jste to říkala, tak z toho je úplně jasné, že to je prostě autentická jakoby bytostná vlastní zkušenost. A ta vždycky má zaznít. Jo? To si myslím, že je strašně důležitý, aby zaznělo. Zase bych k tomu doplnil. Pozor, tady to ať zazní a já to budu plně podporovat, aby to zaznělo. Ale v této otázce je několik sociopatů, kterým vůbec nejde o uprchlictví, ale kteří chtějí použít strach uprchlictví k tomu, aby mohli ovládat. A jestli znáte tu krásnou Orwellovu větu, kdo má v ruce přítomnost, kdo má v ruce budoucnost, kdo má v ruce minulost, má moc, tak já bych řekl, že vstupujeme do času, ve kterých může platit, kdo má v ruce strach, kdo ovládá strach, má moc. A v tom já prudce odlišu od osobní zkušenosti, která nám vlastně pomáhá pochopit tu situaci. Od toho, že se to zneužívá tím způsobem, který jsem... A většinou to je tak ještě, že ten člověk řekne, odhoďme korektnost, řekněme to tak, jak to je, a potom vlastně říká něco, čemu sám vůbec nevěří, co má jako nástroj politické moci. A z toho třeba já mám jako strach. Jo? Nebo to je to, z čeho bych měl. Tak, poslední názor z publika střejmě, tam takhle. 1985 Huntington napsal svou známou práci a z ní plynulo. Děkuju. Z ní plynulo nejen to, co my říkáme o imigrantech. O tom všichni věděli, včetně politiků, jenže se nehodilo do boje k moci s tím něco dělat. Bylo lepší bojovat o svý místo, bojovat o svou partaj, bojovat o svůj stát
To jsem věděl 20 let, co přijde. Byly zkušenosti s tím, co se děje při takovém setkání kultur. To tady se dělo v jiných věcech, které byly nutné zařídit. To selhání tady není pouze selhání ve věci migrantů, ve věci vzájemné pomoci. To je selhání našeho způsobu řízení, který byl do určité míry řešitelný, když byla k tomu doba, ve které my dohromady a naše vedení selhalo. Co se dopadne s migrací, to nikdo neví, jak to dopadne. Ale jestli budeme tímhle způsobem rozhodovat dál, tak máme na krku veliký průšvih. A jsou lidé, kteří říkají, to není selhání migračních systémů, to je selhání demokracie. Já jsem rád, že vlastně ty názory se skrze tu debatu hodně jsme se vlastně přiblížili, jo. Třeba ten pohled na to ekvilibristiku s tím pojmem politická korektnost. Já vlastně jako taky jsem už velice citlivý na to, kdo vlastně tenhle pojem použije, tak už jsem velice ostražitý, co přijde potom. A proto si myslím, že je velice jako důležité být politicky korektní. A i tady bych mohl nejméně dvěma z nás, kteří tady vystupovali, vytknout, že už to bylo pro mě za hranicí té korektnosti, co tady řekneme. Ale v jedné věci vlastně si úplně nevím rady. A to je vlastně to, podle mého názoru, že ten strach je velice souvisí vlastně s tím neznámým. Vlastně se spotkáváme s něčím, s čím nemáme zkušenost. A tohle je určité české specifikum. Kdybych vám ukázal fotografii té školní třídy mé dcery, o které jsem tady už mluvil, tak byste tam našli 5 bílých dětí a zbylé jsou černé. A ta naše holčička, která vyšla z rodiny, kde byste asi těžko nás podezírali, prostě z doma, že bychom si jako hráli s tématem těchto obav. Moje žena vedla sekci lidských práv na úřadu vlády a mé názory taky znáte, tak přesto ten první den z té školy přišla určitě jako nejistá. Tak jak to je s těmi figurkami, s tou jinou barvou pleti, ale to trvalo jeden den a hned prostě pochopila toto. Ale ta zkušenost, kterou ona dostala v tomhle věku, šla daleko dál, protože ten farář vzal děti ze třídy a šli jsme na návštěvu mešity a šli jsme se prostě poznávat. A já jsem tam mluvil o tom, jak probíhá půst u nás a britský farář mluvil o tom, jak v Británii a pak muslimové se šli ven prostě před ten kostel a po té modlitbě po západu slunce jsme se všichni sešli a měli jsme společnou večeři, kde prostě ty Afričanky navařily svoji prostě kuchyni a byla ohromná zkušenost, kterou ovšem já si kladu velikou otázku, prostě jak tahle naše jako kulturně a jako etnicky založená společnost, jak vlastně mohou lidi tohle zkušeností projít, tak aby tuhle nějakou, ten elementární strach z neznáma, s kterým se tak jednoduše pracuje a dá se politicky zneužít, odstranit. Tak třeba jedna taková iniciativa, kterou si říkám, zbavme se dabingu, zbavme se jako překládání všeho do češtiny, lidi mají možnost poznat jako jiné jazyky a naučí se jiné jazyky a mohou tím pádem získávat jiné informace, než je ten úzký set informací v češtině, který každý den ráno přijde do redakce, řeknou si v té redakci ti novináři, co dnes budeme hrát, co dneska bude za téma, pak se to všude takhle kopíruje a vlastně je to jako velice omezeno proti 10 milionů lidí. Ale tohle je otázka, kterou si kladu a myslím si, že by velice prospělo, kdybychom se i prostě zamysleli nad tím, jak rozšířit ten nějaký základ naší vzdělanosti a tím pádem odstranili i strachy, které prostě plynou z toho, že jsme velice izolovanou společností. Petr Bidel, poslední věta, ten použil tvrdý vtip, když došlo k rozdělení Československa, tak řekl, tak teď už jsme téměř dokonale etnicky vyčištění, už jenom ti cikáni, to si dělá. Tak, děkuju jméno Martinovi, ale samozřejmě všem panelistům.
Pro mě tady zazněly napoložené otázky víceméně nepřímé a velmi dobré odpovědi a také musím říct, stejně jako Michalinka, asi to bude dlouhodobě zpracovávat a nějak vnitřně se to bude integrovat, to, co jsme se tady dneska rozvěděli. Jedna důležitá věc ohledně té zahraniční pomoci nebo vůbec rozvojové pomoci v tomto smyslu, toho semináře mě je důležitá. Určitě to osobní nasazení a ta osobní zkušenost, osobní pomoc je bez debat, to asi všichni víme. A samozřejmě kolem té institucionální rozvojové pomoci mohou být mnohé otazníky, kde končí ty peníze, víme o korupcích, ale především mě tady vystává jedna otázka, já už jsem ji někde položila na různých forech. Když tedy vidíme, že máme obrovský problém s naší civilizací, samozřejmě z toho environmentálního, sociálního pohledu, jak tady bylo někdy až příliš tvrdě řečeno úpadek a tak dál, ale způsobem ano, hledáme velmi těžce každý den řešení prostě co s tím, co s klimatickou změnou, co s různými problémy naší společnosti a individualismem a tak dále. A zároveň jezdíme pomocí někam, kde třeba Atapama se cítí jako v ráji a tvrdí prostě, že mnohé věci jsou tam příkladem v určitém svém smyslu. Inspirativní, samozřejmě neříkám, že bychom to nějak mohli přejmout, ale tolerance a inspirace asi jsou ta správná slova, ne nějaké propojení. No a chci říct, v tomto momentě, kdy tedy si nejsme úplně jistí, jestli ta naše civilizace v tom svém vývoji teda v nějakým nejlepším stádii nebo kondici a jezdíme někam a investuje se tam, a teď neříkám, že je to všechno šmané, špatně, chraň Bůh, ale investuje se docela hodně peněz do tvrdé infrastruktury, která často potom vlastně likviduje ty takzvané ráje, kam třeba pak, i když máme trochu čas a možnost, tak tam v rámci turismu jedem nebo někdo jakkoliv jinak, ale jestli jsme si úplně jistí tady o těch tvrdých infrastrukturních projektech, které se financují z těchto peněz, které pak třeba kontaminují a tak dál, jestli je to opravdu ta správná cesta, jestli jsme ti mentoři, kteří jim mohou tak to radit, to je jedna otázka. A druhá... A samozřejmě druhá věc té rozvojové pomoci je přesně to, co tady bylo řečeno, že by to každý měl dělat se s největším nasazením. 10 let jezdím do Nikaraguji, kde prostě mám svoje osobní prostě prožitky a myslím i doufám nějaké vnosy a prostě cítím to tak správně, ale nechci tady kázat, protože to tak každý má dělat, ale jenom prostě to dělám, protože mě to přijde prostě správný, ale především se tam má dělat to, co potřebují ti lidé a já si myslím, že by vždycky jsme si měli dát zatraceně dobrou práci zjistit, co ty komunity opravdu vlastně chtějí, jakou že mají vizi svého rozvoje a nevkládat jim vlastně tu naši představu o té správné cestě civilizace, jestli třeba oni nechtějí trošku jinou cestou. Pak samozřejmě my určitě s nejlepší vůli a nasazením můžeme v té jejich cestě pomoci. Ale přijde mně, že to děláme dost často trošku mechanisticky, určitě ne se svým úmyslem. Ale že někdy ta rozvojová pomoc prostě má takovou mechanistickou tendenci, tak jim pomůžeme, když my máme ty silnice, dálnice a jdeme, tak jo, a že to jdeme si nazvat. Tak, a poslední věta se týká té absorpční kapacity, to mě přijde naprosto zásadní, protože určitě zase, jak tady pod Pavla moudře padlo, jsou extrémy, které prostě tady nemá vůbec smysl mezi rozumnými lidmi řešit. Nicméně, politicky, jak všichni víme, pro veřejnost právě ty extrémy jsou zajímavé. Nikoho nezajímá takový to mravenčí řešení, to, kde fakt se musí zamakat a někdo řešit nějaký absorpční kapacity, dát si práci, zjistit, kolik, co, kde unese, v jaké množství, kde už je to práce a kde už je to složitý. Ale říct někomu prostě vyžádáme, že my nepustíme nikoho, anebo naopak budeme prostě milosrdní a všem otevřeme náruč, zní daleko zajímavěji. Takže chci jenom říct, že si myslím, že určitě ta otázka absorpční kapacity tady je. On o ní mluvil i pan Atatama ve své prostě nějaké relaci a mluvili o ní i jiní, ale najít to je asi nějaká otázka času a zkušenosti a prostě nějaké
moudrosti, ale hlavně práce. Jo, to stojí prostě nějakou práci a čas a ne slova promena v televizi. Takže, a to, že na druhou stranu máme jezdit především na pomáhat těm lidem tam, kde jejich prostředí, jejich habitat, jejich domovina, to si myslím, že je taky zřejmé. A taky už to padlo v mnohých debatách. Oboje důležitý a no tak, aby to někdo odpracoval a někdo opravdu konečně se tomu věnoval a nějak na tom prostě zapracoval ty absorpční kapacity, zjistil a podle toho nastavili nějaká pravidla. Protože pak by se zamezilo mnohému chaosu, mnohým strachům, mnohým prostě hluváckým projevům, který by třeba neměli možnost tady s tím pracovat. Takže hrozně moc děkuji, určitě jsme nevyřešili všechny ty otázky, ale myslím si, že je vůbec cený, jestli se někam dolařili, že jste si ten luxus dovolili v dnešní době, kde jsme prostě právě se termínu bojujeme o každou vteřinu všichni, i když otázka je moc smysluplně, nicméně, že si někdo najde čas a dojde a debatuje o tom, ale pro mě je obrovský bonus a já doufám, že alespoň nějaký pro vás. A ještě jenom moc děkuju panelistům i tomu, co odešel a doufám, že třeba se někdy potkáme už v nějakých lepších časech, kde už to nějak všechno pokročí. A děkuju vám. Přeji hezký večer.